Dámy a pánové, čeká nás finále AOC MČR Tour, kde se dozvíme to, co nám pomůže v dnešní pozdější fázi, a to, jak bude nalosované letošní finále. Protože o tom tenhle zápas dosti napoví. Vítěz tohoto zápasu automaticky postoupí do prvního losovacího koše, kde se přidá k týmům Sinners, SUBI a Enterprise. Poražený tohoto zápasu bude jako třetí tým MČR pořadí, respektive pokud v případě Dynamo Eklot, kdyby vyhráli Erines, Dynamo Eklot budou druhý, Stampy budou třetí. V případě, že Dynamo Eklot vyhraje, tak Dynamo Eklot budou vlastně v tom prvním koši a Erines budou třetí a Glor vlastně díky tomu, že prohráli teďka ten poslední vzájemný zápas, tak už jsou vlastně už jsou jasně čtvrtý v MČR bodování. Entropik jsou jasně první, tam už se není co změnit. A teďka bojujeme o to, abychom rozřešili, kdo bude z toho druhého a kdo z toho třetího místa. Což v tom losování může hrát poměrně podstatnou roli. A myslím si, že právě tato malá věc, obzvláště pro Dynamo Eklot, bude ten hnací motor k tomu, že tenhle zápas rozhodně nebudou chtít prohrát. My jsme tenhle zápas viděli i včera. Dneska budeme mít reprízu ve finále. Kde spolu tyto týmy hrály tři mapy, všechny tři. Poměrem 2-1 vyhráli Dynamo Eklot. Bylo to 16-10 na mapě Vertigo, 20-22 na mapě Mirage. A jako decider hrály tyto týmy Inferno, kde Dynamo Eklot vyhráli poměrně jednoznačně 16-6. Jenny, když se ti vybaví ten včerejší zápas, myslíš si, že uvidíme dost podobný zápas nebo diametrálně odlišný zápas? Protože to, s čím ty oba týmy vstupují do toho zápasu, je jiný. Ty bany se, myslím, nebudou úplně lišit. Pokud by jedině Dynamo Eklot chtěli nějak překvapit, protože si myslím, že vstupují do tohle meče jako favoriti a myslím si, že určitě nechtějí ztratit ten svůj seed, takže budou bojovat na 100% doplných sil, protože nechtěli by se to podcenit, když už dva dny hrajete v kuse a máte takové výsledky. Co se týká Erines, tak Erines jsou už poměrně rozehraní dneska, teďka před chvilkou hráli docela vyrovnaně, ale řekl bych na jejich poměry, to může být lepší. Dokonce jsme viděli replay, u kterého nejsme zvyklí sledovat takový čísla. Měl dokonce 24 fragů, což u něj není úplně známý, protože to in-game leader a in-game leaderi obvykle mají méně fragů než ti ostatní hráči. No a co bych tady chtěl vyzvihnout, tak já se určitě těším na tento zápas. Myslím, že bude divácky zajímavý, protože prostě máme dva nejlepší týmy, které jsme mohli mít v AOC MČR Tour. A přál bych si, abychom viděli nějaký jiný mapy, než jsme zvyklí. Myslím, že Ancient jsme dneska viděli, ten se mi líbil. Nuke, tady se obávám, že tady to Dynamo Eklot zabanujou, protože... Řekl bych dokonce, že to je jediná mapa, kterou jsme neviděli za ty dva dny. Já jsem dlouho hlavně třeba ani neanalyzoval Nuke. Mně přijde, že poslední dobu Nuke jako u nás na scéně se nehraje. Přitom zahraničí hraje úplně každý tým furt a u nás prostě se vyhýbá Nuke. Miley, jak ty se na to koukáš? Bude to hnací motor pro tým Dynamo Eklot v případě, že by vyhráli, postoupí do toho prvního koše a je jasný, že vlastně z toho trojlísku se utkají pouze s jedním z těch týmů, Sinners, Esuba, Enterprise, což si myslím, že může být poměrně lákavý. Jo, já si myslím, že určitě hlavně, kdyby jim tam náhodou někomu chyběla ta motivace, tak si myslím, že Beefuel tam jako když tak napravil a trošku ji uvědomil. Určitě ano. A jak už jsem i říkala, předtím i motivace tam určitě bude prostě zkrátka to, že chceš porazit ten papírově jako slabší tým, ještě jako prostě Erines, furt tam asi nějakým způsobem taková rivalita je, že jako si chceš jako dokázat, že jsi přece jenom ten lepší a že se nenecháš někým takovým rádově jako porazit. Takže určitě tam je i ten nací motor, že prostě nechceš schytat, nebo takhle, chceš mít co nejlepší průběh na tom čero, chceš to komplikovat co nejmíň, logicky, a ještě k tomu chceš prostě si tak jako ponechat důstojnost, nebo nevím, nějaký to ego. Miley říkala, že si strašně přeje a doufá, že budou jiný mapy. Mm-hmm. Myslíš si, že budou jiný mapy, nebo že to bude dosti podobný? Já si myslím, že ty mapy fakt budou podobný. Jedině kdyby Erines chtěli nějakým způsobem jako underdogové překvapit Dynamo Eklot nějakým fakt šíleným banem. Ale včera jsme viděli, jak už jsi říkal, Nuke tam nebyl, bylo tam Inferno, Vertigo a Mirage. A Mirage. Vertigo bylo poněkud, jak to říct, close, 22-20, je to tak? Mirage? 16-6, bylo to správně, bylo to Mirage, to bylo to Mirage, byla to Mirage. No tak kdyby nám produkce už pustila ty bany, tak bych to velice ocenil, máme od Erines pan Ancient. Ještě víc zamotá do svých vlastních myšlenek. Tak pojďme Nuke, prosím.
Prosím, už tam, oni předtím nechávali... Je to tam. No, je to tam? Jo, to je překvapení. Byli jsme vyslyšení. Ale já si myslím, že tohle je určitě chytrej ban, chytrej pick od Arines, protože Dynamo jako tuhle mapu fakt nehrají a myslím, že ani jsme ji ještě neviděli hrát, ani v jiných ligách. Nevím, jak to bylo na MSR, pokud si koukala Miley výsledky. Myslím, že neko- na to, že vždycky banovali. Myslím, že jsi koukala. Vždycky byl nějak první nebo druhý ban. Já jsem upřímně i čekala, jestli to u RNS fakt udělají, protože oni to nechali jako decider ještě včera, kdy vlastně Sting říkal, že to prostě jako tam pošlou, že Desti tam určitě tak jako potahá. Takže to je nice. Das dvojka, to bude taky tak jako... Je to riskování, taky. Ale už jsme viděli, že se to pár týmům vyplatilo. Teď je otázkou, jak Dynamo jako na to budou reagovat. Pojďme si říct, že já jsem za to nadšený. Já taky. Ten my jsme to chtěli. Chtěli jsme to asi nejvíc ze všech těch map. Hráči nás vyslyšeli a můžeme jim za to po zápasovém rozhovoru hodně poděkovat, protože myslím si, že i diváci budou nadšený z toho, že uvidějí mapu, kterou za ty poslední dva dny neviděli. A jak jsi řekl správně, tak to může být i velmi zajímavá mapa z toho, že ani tyhle týmy na této mapě nevidíme tak často. Takže těžko co od nich očekávat. Protože víme třeba ty playstyly starých entropiků, že to bylo prostě venek, kontrol venek a pak vlastně si dělat ní, co chtěli ve strašně rychlý jakoby části už vlastně měli ten venek. A tady vlastně nevíme, co čekat a to může vlastně být to hrozně hezký, protože ani ty týmy nebo podle mě vědět, co sebe čekat. A teď je otázka, jestli to pojmou tak, že budou vybíhat všechno strašně rychle a nebo to vemou tak, že opravdu chtějí do toho prvního koše a vemou to tak, že uvidíme taky ten protipol toho možného nuku. To znamená to strašně pomalou nuk, že prostě budeme čekat do možná nějaký pomalý kontrol venek a potom třeba 20-30 vteřin před tím vypršením limitu se prostě rozeběhnou na jeden nebo druhý set. Tady, jak říkáš, strašně důležitý na tom nuku myslím, že je důležité, jak vystřelíš z začátku. Tady jde vidět, že ty kontroly toho outsideu i pro ty nejsilnější týmy jsou opravdu těžký a pokud znáte smoky, pokud znáte jako simple smoky na outside, což si myslím, že oba dva týmy znají, tak si můžete právě hrát s tou rotací a u tady tohohle meču si myslím, že tam bude nejdůležitější to, jak se ti hráči dokážou adaptovat, jak na sebe budou reagovat, protože opravdu, pokud jsi hráč venku, začneš hrát na Heavenu, začneš hrát v Secretu a ty kola se pořád musí měnit, jednou pušneš rampu, vezmeš si nějaký kontrol, tam si myslím, že je důležitý to, aby se ti hráči poslouchali a aby se dokázali adaptovat na tu hru, na kterou musí být připraveni. Miley, jaký z těch playstylů je ti blížší a máš ho radši? Se koukáš na tu rychlou, agresivní hru nebo naopak na taky ty fakt do poslední vteřiny naplánované taktiky, rozhození všeho? Já mám ráda, když ty týmy tak trošku kombinují, kde prostě nějak agresivně se dobíjí jako nějaký části mapy a pak prostě tak jako vyčkávají a třeba se hrajou s rotacema, což třeba mě baví hrozně na nuku. Teď i ty týmy, hlavně Astralis, dělají to, že oni se vlastně třeba i pušují do těch smouků, takže oni vlastně pak jako se dostanou ještě úplně někam, kde to ty týmy nemusí čekat. Takže taková spíš kombinace, mě na tom nuku. Mně se pak je líbí, že ty týmy vlastně pak začínají, tam musíš jako riskovat, protože ty nevíš, třeba když ztratíš fakt jako informace o tom, jestli jsou dole, nebo může být dole, nebo ne. A pak jako ty týmy ty tečka čekají do poslední chvíle, než to rozeběhnou, tak mě to prostě baví s tím, že jako se koukáme, jestli vlastně to ty tečka čeká, jestli to přečetli nebo ne. Takže takový, asi to pomalý, jak říkáš, taky to na poslední chvíli vyběhnout něco, překvapit. Pak se tam i stává strašně moc jako takých těch právě chyb, kde ty hráči jsou trošku rozhozený, koukají si to špatně, je tam strašně moc takých momentů, které jsou zajímavé. To, co jsme tady říkali, tak se tak asi spíše týkalo T-side, ale pojďme si říct narovinu, že ten nuke je velmi dobře dělaný i pro CT side a moc tam být agresivní. A v obou týmech bych řekl, minimálně dva hráči na každé straně jsou ti, kteří rádi překvapují svý soupeře tím, že agresivně pušují pozice a místa za ty CTčka, kde nečekají. Já jsem teda čekal, že se mě zeptáš, co jsem měl rád já jako na tom nuke, já jsem vždycky měl rád. Ale na to ještě přijde čas jako na tu otázku, asi tak za 30 vteřin. Ne, chci jenom říct, že za ty CTčka to fakt záleží na tom, jak si v těch dvojicích třeba, pokud hrajete rampu, heaven, jak oni ti hráči spolupracují, protože to fakt záleží na té vizi a na těch informacích, co získáte zvenku. Pokud ti hráči hodně chodí ven, musíte mít permanentně hráče dole. Pokud ti hráči nechodí ven a spíš to jde na ten inside a na to Ačko, tak musíte tam začít hrát víc heavy a nechávat si granáty na ty protiútoky. A v tom jsem zvědavý, jak to ti právě hráči zahrajou. Já se dozeptám v klidu. Mají, když ty hraješ nuke, vlastně sama,
Kde je tvoje pozice za CT? Kde je tobě to nejvíc blízký? Já jsem si z nějakého důvodu vybrala spíš jako main, protože nevím proč. A zataženě to... nebo spíš s kontrolem venku? Ne, já se právě snažím tak jako venek. Mně přijde, že, jako, že no takhle, já lítám většinou vždycky všude, ale jo, jako tak jako venku, jakože nechávám prostě dva, ať se drží Ačko a pomáháš. Takový ten typický hráč, když hraješ někde a face situ a teďka někde kryješ a teďka ten typek tvůj spoluhráč vyběhne kolem tebe a to je, co tady dělá. Pak jdeš někam dal jiný kolo a zase tam běží ten typek, co měl být úplně někde na druhé straně, tak taky to máš rád tyhle ty typy. To drží svý pozice. Teďka si to řekla, že chceš... Ale mám dva na Ačku, tak prostě si tam hraju. Týmový hráč, spíš hraje individuálně, to tady tak cítím, slyším. Ne, pak pomáhám venku. Chápeš? A nechávám teď si na to dva na Ačku hrát, ale mi přijde, že ta Ačko stará hraje líp. Nejsi vlastně v mainu, ale nejsi vlastně no, ani v tom mainu. Teď jsme slyšeli jako mailí vlastně názor na to, kde ty si nejradši měl vlastně krytí toho nuku za CT se. Tím zkušeným vipem, povídej. Já jsem vždycky doufal, nebo že se mi zeptáš na tu teroristranu, co jsem měl rád. Já jsem vždycky měl rád, když mi jako třeba v Steros jako dali to vipo, já jsem vystřelil na to Ačko, zablidnu a umřel a pak jsem koukal na moje spoluhráče. Tak jako tak, že jsi na ně nikdy nenašetřil. Ne, jako no, to nejde právě. Když mi dali, tam někdo smiloval. Já ani v podstatě už ani nevím, já jsem vždycky měl rád to, takový ty plan outsideru, co jsme měli třeba nachystaný s Indrou, kdy jsme si hodili smoke za CTčka, já jsem pikoval za červenou, kde jsem získával ty entry killy. Ty rotace dolů mě taky vždycky bavily, ale opravdu tam fakt nejvíc důležitý to, že ti spoluhráči jsou schopni poflashnout. Protože když někde vykoukneš a kouká na tebe a není ten flashlight ten borec, tak jsi mrtvej logicky, že jo, jak to funguje. A teďka, kdybych tě poprosil o tu odpověď za ty CTčka, kde byla to tvoje oblíbená pozice? Tak těch pozicí bylo, jak můžeš takže, víc, jak kde byla ta tvoje oblíbená pozice, jednotný číslo? Já jsem byl velmi dynamický takhle v tomhle. Děkuji za odpověď. Ne, moje oblíbená pozice byla prostě venku. Tam jsem si mohl běhat, jak jsem chtěl. Super, to jsem rád, že jsem to z tebe dostal. Bylo to ale taky jsem rád heaven, složitější, jsem rampu jsem a měl jsem rád. Každopádně, kde to můj nejradši a kde to, kam se budou vlastně kroky hráčů, kteří budou začínat za té site ubírat a následně i krytí, kteří budou, kde si to budou nejlépe krejt hráči za CT site. To už uvidíme za malou chvíli, ale vy ještě dávejte určitě pozor v chatu, protože stále běží soutěž s naším partnerem Vodafone GigaQuiz a stačí jenom dávat pozor, správně odpovědět, když přijde otázka a sbírat body. Pře nejlepší tři si odnesou tyto tři krásné ceny. Ale nás už teďka čeká zahájení finále AOC Mature Tour mezi týmem Dynamo Eklot a týmem Aerines Marvo. Pojďme si to užít na mapě Nuke. Už nemůžu běžet, já musím balit. Vyhrál jsem cestu do Gaming Houseu. Navštív náš web a hraj o desítky skvělých cen. Hra nikdy nekončí. Big Shock. Shock yourself. What would you like today? Another Cloud 2 Classic? I'll stick with the usual. Maybe take a little bit off the sides. Oh, that's fresh. The HyperX Cloud 2 Wireless. Legendary comfort goes wireless. Hey, watch your head. David si odjakživa česal vlasy doprava. Celý život. Vždycky doprava. Ale dnes udělal změnu. A nebyla jediná. V tu chvíli cítil, že letí jako kometa. Jako ten pocit, když si dáš mekáče pro změnu kuře. Mekáč!
Tak dámy a pánové, grand finále je tady. Jak už bylo zmíněno na Alizdesku, repríza včerejšího utkání v rámci skupiny B mezi celky Erines, Marvo a Dynamo Eklot. To je něco, co nás bude provázet v nejbližších cca dvou hodinách. Možná tady samozřejmě i tuhle hranici překročíme, ale věřme, že se bude jednat ať tak, či onak, o velmi parádní CSko, protože přeci jen oba celky si prošly tou svou nutnou cestou a věřím, že oba celky teď nebudou chtít selhat na tom posledním kroku. Kroku jménem vítězství v rámci celého finále. No a kdo odejde jako vítěz, kdo odejde jako poražený? První otazničky se nám začnou vyplňovat už v rámci první mapy. Je to mapa Nuka, Shady, jak to vidíš ty? No upřímně, nemám žádnou jistotu. Už jsem tady viděl oba dva týmy mít určité problémy, ale přece jenom asi Dynamo Eklot by tady měli být mírným favoritem, nebudeme si nic nalhávat, ty jejich vzájemné zápasy už o tom hovoří. Nechci říct úplně jasně, protože upřímně všechny, co odehráli, tak byly hodně těsné. Vyhráli ale 4 z 5, které se hrály společně, takže by na nich něco mělo být samozřejmě. No a nesmíme zapomenout na to, že ty duely, které teda byly tak nějak na hraně 20-22, třeba výsledek, který Erines vzali pro sebe. Naopak z druhé strany to bylo 19-16, 25-23 ve prospěch Dynama Eklot, anebo taková 16-10. Prostě nemůžeme tady mít absolutně žádnou jistotu, jestli i ty mapy, které jsou zvolené, budou stačit na to, aby se soupeře poslali nějakým způsobem dozadu. Erines si tady zvolili Nuke jako start, takže tady budou chtít rozhodně uspět, no a pak je tam Dustka. No a na Dustce už jsem viděl teda divy, kor na naší scéně. Já tady nemám teda jasného favorita, ale když bych si měl přiklonit, tak jdu na stranu Dynamo Eklot. Tvůj názor? Já stojím asi za tím stejným týmem, nicméně jsou to právě Erines Marvo, kteří před chvíli dohráli zápas a to může mít pouze dva vlivy. Jeden pozitivní a to je tedy ta rozehranost, druhý vliv, možná únava, přeci jen Erines už tady odehráli. Nicméně dvě velmi vyčerpávající mapy a to je případně může zastavit na téhle cestě, stejně jako zastavuje Z. Nicméně Dogstar odpovídá s double killem Lastik, navíc nachází Nubíka. A je to poslední dvojice Fida s Valenciem proti trojici hráčů týmu Erines Marvo, no a ti za tu ofenzivní stranu tedy začali ve velmi dobrém tempu. Teď ještě Desty musí zvládnout tento souboj proti Fidovi, ale to se neděje. A je to zástupce barev Eklotu, který bude ten kill pro sebe a srovnává tedy početní situaci v těch pistolkách. Lastik navíc nedokáže využít ty své dualky na výbornou, no a poslední Dogstar 1 ve dvojce, taktéž neúspěšný. Valencio, parádní práce, no a úspěšný retake, který míří na adresu Dynama Eklot a první kolo tedy přistane nejspíš tam. Teď už je to jasné, ten diffuse tam Valencio nikterak nepotrolí, jednička je na straně Dynama Eklot. No, kdyby ještě troll, to by rozhodně asi nebyli spoluhráči spokojení. Tady ještě dovidíme ty úvodní fragy. Tohle je čistě aimovka, která tady třeba docela dlouho trvala Fidovi. Nicméně Valencio šel pro tu poslední jedničku a vyřešil tím pádem celý problém. Dynamo Eklot neselhali, za obranou fázi můžou teď budovat ekonomiku, dostávat se do větší výhody. Je to pořád jedna z těch map, kde se bavíme o tom, že to je dost city-sided, ale zase dost znamená třeba jenom nějakých 6% na jednu stranu. To může být jedno kolo, že jo? Jako, já bych tohle to prostě fakt nehrotil. Myslím si, že ukázka toho, kdo tady umí lépe defenzivu, nám přijde vhod možná až v druhé polovině. Dynamo Eklot nám nabídnou pravděpodobně možná i vedoucí výsledek a Erines Marvo, pokud teda nepřekvapí za ten útok, tak by měli zase taky pohodlně dohrávat tu defenzivní stranu. Otázkou je, kolik bodů seberou, s čím budou moci pracovat, v jaké pozici se ocnou. My od nich chceme vidět víc, protože je to jejich pick. Vím, že to chceme vždycky a zatím přijde, že kdokoliv si něco piknul, tak akorát se lhal. Fida, Z, tohle čistka, replay odvětil. Aspoň s jedním SMGčkem zvýšil si tak finance. Ale není to nějaký frag, který by byl hoden otočky celého kola. Tady je potřeba přidat něco víc. Z, bohužel, Dogstara úspěšnější v tom souboji. Ještě se tady motá, chvilinku to replayovi trvalo. Lastik vykřesal další pozici, ale málem to stačilo i na Kapsena. Ten se udržel na nohu s 12 a posílá tam replay. Replay tady půjde klačovat 1 ve dvojku. Zas tak špatný nevíš to není o té Erines Marvo. Rozhodně ne, Kapsen sundán na 12. Valencio pravda na 100, ale případně nějakého dobrého timingu a podobně by i on mohl padnout k zemi, ale je to právě Kapsen. Nahitovaný král, který tady posílá replay k zemi, Dynamo Eklot tak bere druhé kolo a potvrzují úspěšný vstup do zápasu. Teď to tedy bude drobná krizička pro Erines, kteří tady nemají ideální finance na nějaký ten nákup, takže vylepšené pistolky jsou cesta. Nějaký
nějaké ty digly, nějaké ty pokusy o tapovačky. To je něco, co uvidíme v třetím kole. Ještě krátce před ním, ale jednotlivé killy. No a ten vůbec poslední v podání Lukáše Koláčného. Taktická pauza, která přichází ze strany Dynamo Eklot, poměrně brzká, už před tím třetím kolem. Možná se tady CT strana pokouší nějakým způsobem dopídit po tom, co tady Erines Marvo budou schopni vytáhnout proti nim a co naopak schopni nebudou. Tak věřme, že v případě, že patříte mezi fanoušky celku Dynamo Eklot, takže tady tahle taktická pauza i jejich line-upu pomůže. Na straně druhé uklidnění možná i dořad celku Erines, nějaké ty výměny zpráv v chatu, alespoň podle toho, co tam slyšíme, tak snad je všechno v pořádku. No a máme tady nějaký problémek se serverem. Server pozostaven. Interesting, to jsem ještě neviděl, ale let's go. Z druhé strany samozřejmě čekáme jenom na to, až se to celé nějakým způsobem rozjede, jak můžete vidět, timer dokonce jede nahoru. Tohle by mohl být i nějaký větší technický problémek. Rozhodně tohle není taktická pauza asi, že jo, která byla zvolena. A teď jenom otázku, jak dlouho se bude řešit, no. Respektive ona tam být zvolena mohla, ale otázkou je, co se stalo pak. Kdo ví. No, tak proč si nepřipomenout kily. Přesně tak. První kily napadaly od hráčů Dynamo Eklot ve větší míře, to je přivedlo vlastně k tomu vedení. Ale musíme podotknout, že to druhé kolo teda bylo docela těsné, že rozhodně jsme asi čekal, že tady Dynamo Eklot potvrdí trošku jistěji. Zase to můžou být problémy vzniknuté tím, že soupeř hraje atypicky, že tam trošku víc nabíhá sem tam a nějakým stylem prostě proskakujeme k těm šancím, které by tam jinak nebyly, a to může Dynamo Eklot občas překvapit. Ale tyhle ty týmy, které prostě hrají týmově, by na tohle měly být schopny reagovat. A vypadá to, že o nějaký větší problém nakonec nepůjde, že tady hráči potřebovali jenom nějakou technickou pauzu, rychle se to vyřešilo a my jsme zpátky ve hře, což je OK. Zajímavostí je ta brokovnice na zádech Zeda, ale jinak je to asi takový ten nákup, který jsme čekali. No, zrovna nová. Zajímavá to volba, osobně tuhle brokovnici nemám vůbec v oblibě, tak nějak s ní vlastně nehrají vůbec, no, jak jsem tak nějak přemýšlel, že co s ní případně mám nahráno, a ve finále jsem zjistil, že asi vůbec nic. Právě Zedale bere hlavu Stingse, Vlastík s Ripleyem však dokázali ovděčit tohoto borce, tak též jeho vlastní smrti. No, Ripley poslední s Vlastíkem naživu, právě ten první zmiňovaný teď padal. Zásluhou Fidy, Vlastík v jednavé troječce, tohle by měla být jednoduchá práce pro tým Dynamo Eklot toto dočistit. Ale i právě Vlastík z téhle poměrně neobvyklé pozice by něco mohl způsobit, ale Fida se postará o ten zmizík posledního hráče týmu Erines Marvo, no a máme tady výsledek 3-0. Je to tak, 3-0 indeed, Dynamo Eklot chyby nedělají, minimálně ne v tom úvodu, byli jenom těsně k tomu, aby něco dropili, ale výsledku si to dokázali uhrát a já věřím tomu, že v tom budou pokračovat i pro tentokrát. Tak si pojďme ještě jednou zhrnout zase ty killy, které padaly. On to byl Fida, jeho akci, pohantil a spokojeně odchází a kráčí momentálně s nákupem v podobě M4, dva následujícího. První utilita do Unimy. Nereší žádný postup Erines Marvo, ti nejdou tak agresivně, Dubíkala našel kill na replay. A to je zase pozitivní open, to se děje docela často, tady by bylo možná na snadě, aby Erines Marvo zkoušeli spíš z druhé strany s něčím překvapit a nenechávali se takhle jednoduše odchytat. To potom může být opravdu až moc snadno dohráno v jejich pozici a vidíte sami, k čemu se teď borci dostávají, úplně rozpadnutý útok, úplně rozpadnuté šance na to se někam posunout. Máme už jenom vlastně finishujeme. Tady nešlo nic, tohle je dokonce clean and easy kolo a to je vynikající zpráva pro fanoušky Dynamo Eklot. Ti teď můžou jásat, protože za zády jejich borců je klidně i osmička a nemusí absolutně překupovat. Tam ani nebyly moc využité utility, nic co by naházeli dál, navíc si pozbírali svoje granáty. A AKčka navíc, to je další bonus. Not bad, not terrible takzvaně pro Dynamo Eklot a Erines se zatím hledají. No, na straně Erines je to spíš to, no zas ne tak úplně terrible, ale rozhodně great to taky není. Takže spíš trošku
stagnace v úvodu tohoto zápasu. Tak doufáme, že teď přijdou nějaké ty killy. No a Dogstar doručuje nakonec dvě hlavičky, kterými otevřel tohle kolo. Velmi pěkná práce, přestože tam Dogstar opravdu nebyl na úplně ideálních životech, tak tam dokázal udělat to svoje. Teď ale berou to svoje jak Zed, tak i Kapsen. A srovnává se nám to tedy z hlediska zajímavých killů, no ale teď už to jsou zas a znova hráči Dynamiclo, kteří tady absolutně dominují. Nakonec je to pátý bod, pouze dva padlí spoluhráči na straně pardubického celku. No a my jdeme do kola šestého a konečně nějaké ty zajímavé zbraně k vidění na straně celku Erines Marvo, protože na to jsme tady celou dobu čekali a na co stále čekáme, tak je první kill Stinkse, to tady není. V rámci AOCM Chair Tour finále, ten obrázek, který bychom sledovali často, a to stejné desty. Rozhodně ne, rozhodně to je o něčem jiném. Než se možná každý představoval, tentokrát ale desty otevřel Z, vrací replay, ale instantně zase refraguje. Včetní výhoda konečně na straně Erines Marvo, konečně se tady může něco tvořit a teď už je jenom o tom neselhat v téhle pozici, nenechat nikoho vypušovat, třeba jako Zeda, který si tady jde pro ten kill, refrak na zpátek, hodně agresivní hra, která se mu vyplácí, tohle ale musí být trošku očekávané z té druhé strany. Právě pro tyhle play si kluci musí chodit, jakmile se odstavují v nějaké nevýhodě, nemají takový ten power na to bránit ty spoty. Já jsem to zkusil na outsideu, překvapený lastíkem. Že opět se přelíváme tam, kde už jsme jednou byli, a to je vedení na straně Erines Marvo, co se počtu hráčů na serveru týče. Oni si můžou pohodlně asi plentnout to Bčko a tam na chvilinku pokempit svého soupeře, než přijde do nějaké té rotace. Replay kontrolující záda Lastíkovi na refrak. Valencio jediný vlastně možný defenzivní player, který ho tady teď kluci mají, a opravdu tomu tak bude, protože i kolega nahoře padá. Zde se zkusil přidat do party, ale přidal se možná trošku pozdě. Kam putuje Desty, odkud bude chtít pomáhat svému týmu? Jestli náhodou ještě nepřijde rotace, protože tím, že samozřejmě našel jednoho hráče nahoře, tak je velká šance, že to bylo rozděleno 1-1. A proč sakra nejít pro ten prázdný side, že jo? No a jenom, že Valencio taky odrotoval. Šikovně se tady teď zase hráči mindgamují navzájem. No a jedná se o Ačku, Valencio je na správné pozici, může zkusit svoje štěstí, tohle není špatné. První kill padá, ten druhý bohužel nenašel a bohužel ho to posílá do těžší pozice. Teď už o něm hráči vědí, on bude muset hodně riskovat. Jde si proto, skáče dolů z hevnu. Tlač 1v2 by tady jít mohlo, ale potřeboval by na to najít trošku lepší angle a tentokrát to rozhodně nevyšlo. Máme se tady další bot, který putuje, ale tentokrát jde do jejich řad na stranu Erines Marvo a ti se pomalinku probírají. Takže by tohle bylo to pověstné dno, od kterého se Erines Marvo odráží. To zatím není až tak strašné, jak by se mohlo očekávat podle toho streaku, který tady Dynamo Eklot rozjelo. Nakonec Erines Marvo to dokázali zarazit poměrně včas, co je však teď důležité, tak to je navázat. A nebude to vůbec jednoduché, protože když se podíváme na ty zbraně na straně Dynamo Eklot, tak to je opravdu hitparáda vedle hitparády. Navíc ta SCAR 20 na Valenciovi, zajímavá to volba. Na ňuku jsem asi nikdy tuhle zbraň netasil, ale proč si asi nepíknout, zvláště pokud Valencio zahraje s ní nějak šikovně, tak určitě to může přinést ten kýžený výsledek. Z tábora druhého tam je nějaká dělba AKček a podobně, no a právě Valencio otevřel tohle kolo na Dostara, nicméně Desty tam byl ready na refrax se svým AVPčkem, tady však Kapsen on point. A máme z toho 4v3 ve prospěch právě barev Dynamo Eklot, zvláště když Z ještě připisuje i Lastíka. Tak se to Erines Marvo zase prolévá mezi prsty, tady Fida sice připraven na plus, nakonec ale poslán k zemi replayem a Zed bude muset zastřílet na jedničku, nakonec bere alespoň jednoho hráče, Nubik připraven okamžitě na refrag, výborně zahráno ze strany obrany. Je to tak, příjemná zpráva, která může přinést samozřejmě také příjemné ovoce, jenomže to není to, co hledali hráči Erines. Ti jsou zase pozadu, opět musí dotahovat a na svým vlastním piku momentálně trošku tápou. Byl to jeden pěkný bod, ale jeden pěkný bod nic neřeší. Tady je potřeba nastolit trošku pořádek. Určitě takový ten limit, který by je posílal pouze do šance, tak jsou body 4. Potom samozřejmě my vidíme ten target někde kolem 6-7, aby to bylo, dá se říct, docela dobře rozhraný duel, ale ideálně, aby se dostal i do vedoucí pozice. A tam rozhodně zatím nejsou. Fida navíc nachází Stinkse ve smoku, absolutně bez respektu posílá spray a Stinkse neprosadil, neprošel skrz ten secret. Tohle trošku unlucky timing, ale samozřejmě také preciznost hráčů Dynamo, který ty timingy mají v hlavě.
No a je z toho problém pro zbývající čtveřici. Tady lastí, který pobíhá po mapě sem tam. Našel pouze pár informací. Fida se skočí dolů. Ale v ventkách nenajde nic. Se vrací nahoru a tomu možná pomůže, protože tady může své souboj daleko lépe. Je to sice jeden za jednoho, Nubik mu tam pomáhá s Destim a tohle už bude snadná práce, replay. Ten je očekáván v těch ventkách a opravdu není ani s čím moc překvapit. Jediné replayové AKčko by tady muselo dělat to hodně moc a my už vidíme i ten Scar, který čistí. Replay se stále snaží dobře, tohle bylo možná až moc ambiciozní od Zeda, že by tady ještě dali šanci jednou z hráčů pro totální ace a decimaci v takovémhle kole. Pěkný replay. Teď už méně pěkně. Teď to byl Nubík, který tam dokázal tohle souboji překonat. Ale bylo to opravdu těsné, tam Zed absolutně zbytečně seskakoval z toho catwalku, aby se stal replayovým katem. To bylo opravdu možná až moc ze strany Dynama Cloud, jenom to možná ukazuje to sebevědomí, se kterým tady hrají a se kterým tady už i díky tomu vedení 7-1 tak trošku musíme počítat. Ale Rinez Marvo, to je strana, která teď musí najít odpověď a rozluštit tu šifru co možná nejrychleji, protože tohle ne. Obrovská škoda a takhle uhořet na začátku kola, to je obrovská ztráta, se kterou Rinez Marvo teď budou muset počítat a musí počítat ztráty nadále. Padá i Last X s Dogstarem a rázem je to na tandemu Sting s Desty, aby tady zachraňovali čest týmu Rinez v kole devátém. A úspěšně to úplně nevidím, Sting sice OK, provrtá Zeda, ale sám nahitován na 22, na něj tam stačí pouze hit z jakékoliv z těch primárních zbraní, kterými se Dynamo Eklot zdobí. To bude další rozebíračka, minimálně tak to vidím ve svých očích já. No a rozebíračka to je, viděl jsi správně. 8-1 to je zatím už dost jednostranná záležitost a opravdu, jako pokud nepřijde šňůra 4-5 kolo, Terines. Tady můžeme zase s touhle mapou hodně rychle zamávat a najednou z toho bude velký problém. Pojďme si to ještě jednou zhrnout. Tenhle molotov na replay byl nepříjemný, on se samozřejmě snažil refragnout a samozřejmě ideálně nestratit ten život, ale lehké to neměl. Pak už to pokračovalo na Stingse, Fido si dovolili tu agresi a zase Dynamo Eklot jsou v té fázi zápasu, kdy si můžou začít dovolovat na svého soupeře hrát až moc agresivně. A snažím se nějakým způsobem nemazat a to je přesně to, co prostě potřebuješ odrazit ideálně tím, že ty chyby budeš trestat. Když uvidíš, že tvůj soupeř je moc agresivní, tak si na ně počkáš nebo případně uděláš nějaký ty pastičky. Ale Fidovi vychází i tenhle ten spray do smoku a chudák Stings na dvou frazích se ne najít. Tohle není zase ten duel, který by mu úplně sedl. On prostě jednou za čas má totální hajklovku 30 a potom třeba někde i tápe, co a jak. Jakož mu ten playstyle soupeře nesedí. Víte to sami, jak to vypadá. Hlasík s Twipem na útěchy do tohohle kola, kde si může zkusit vystřelit. Desty pomáhající ze Secretu. Konec Fida, který ale Desty ho odchytil jednoduše. A Lastík jde klačovat. Teď jedna ve trojku. Teď budeme samozřejmě mluvit o dvojice po tom prvním killu. Flash odvrátí jeho pozornost, ale bohužel i když se otáčel správným směrem, tak tam přišel Zed, který nebyl očekáván a máme vyřešeno. Deváté kolo, devátý bod. Dá se říct, že je povinný bod pro Dynamo Eklot a teď už jsou to povinné body pro RNS Marvel, pokud chtějí ukázat svoji mapu. No každé kolo, které tady RNS teď ztratí, tak už bude více méně navíc. Co tady Dynamo Eklot uhrají, přeci jen ano, OK, můžeme stále brát, že Nuke je minimálně, alespoň trošku nakloněn právě těm barvám CT, ale rozhodně jeden bod za teroristy během 10 odehraných kol, zvláště na vlastní mapíku. To není úplně lichotivá statistika. Ripley zase má nějaké tady seznamovačky s Molotovem. Je to ale Kapsen, který otevírá tohle kolo směrem na Dogstara. Zatím velmi nepříjemná polízanice, se kterou se tady Rinez Marvo musí smířit. 4v5, které teď přihlížíme, hra se nám trošku sklidnila. Nicméně Stings teď dostane Vyantěno dozad od Nubíka. A je to pouze na trojici zástupců barev Erines. Lastík tady postupuje, sice dost možná přes ten main, nakonec volí kroky na outsideu, ale tady odhalen. Kapsen tam mu posílá nějaký zajímavý hit. Tohle určitě z jeho AWPčka nevyšlo. Mezičasem Nubík usmrcuje replaye,
padá taktéž Desty, Lastik poslední na V5. Tady je zase vystaráno a podívej se na ty životy na straně Dynama Eklot. Tohle byl první hit, který tam někdo z nich utrpěl. Já ti nevím, Koty, ale mně se to tady přestává líbit. Dynamo Eklot jedou a absolutně bez nějaké odezvy z druhé strany. Ať už tam jsou nějaké ty play, ať už se tam občas dostanou kluci do clutch pozic, tak ty clutch pozice prostě nemají jednoduché, jsou to často clutch pozice typu 1v4, 1v3 a to prostě hrát nechceš. Tam pak jako vysloveně musíš mít i trošku svýho štěstí na tu dohrávku. Tohle je tady velké drama, které pokračuje a zase Nubík přes smoke. Lastik Stings aspoň vrátili se dvěmi fragy, teď už se do toho RNS Marvo dostávají velice agresivně. Zkouší něco vymyslet jinak než doposud, vybíhají přímo ty pozičky tak, aby svého soupeře takzvaně přitlačili ke zdi, a když se to nepolí, tak to být může. Tohle ale pořád zatím jenom 2-2 a to nestačí, navíc Z kapsen a opět Z. Decimace pokračuje, 11-1 dámy a pánové a opravdu už jenom pár bodů, které jsou k dispozici a teď už ten limit pro RNS Marvo. Jako trojka nestačí, dvojka je hrozně málo, jednička samozřejmě katastrofa. No a čtvrtý bod je jediný na dosah v případě, že všechny tři kola půjdou v jejich prospěch a já se trošku bojím, že takovéhle skore tady neuvidíme. Můj typ už je minimálně 12-3 a ideálně pro Dynamo jako klidně 14-1. No líbí se mi, že máme podobné obavy, protože tohle je opravdu pro tým RNS Marvo. Samozřejmě nechceme je podceňovat, ale rozhodně to není situace, ve které by to byli oni, kdo určuje tempo hry. Přeci jen Dynamo Eklot tady rozjeli bomby a osobně jsem měl trošku takovou obavu o tom, že by pro RNS ten Nuke nemusel být zrovna nejšťastnějším pikem. Valencio tady zase otevírá na replay a tohle jsou všechno situace, které jsou tak katastrofální pro tým RNS. Tady dropnutá bomba, ale Valenciovi je úplně jedno, co se děje kolem něj. Ten fokus je pouze svůj scope, posílá smrt do řad týmu RNS Marvo hned ve třech případech. Sting sice odpovídá, OK, ten tam našel dokonce už double kill, ale s posledním Dogstarem naživu. Situaci 2v3, Valencio navíc pokračuje se svou agresí. Tady to zase vypadá až příliš dobře pro barvy Dynamo Eklot, no a Valencio zakončuje svůj nekompromisní ace. Já si myslím, že to je taková ta sladká tečka za celým tím nepovedeným úsekem, který tady RNS Marvo aktuálně zažívají. Pokud něco tomu scházelo, tak je to ace na jednou z hráčů Dynamo Eklot. No, 12-1 dámy a pánové, jedeme dál a tohle zatím Eklot opravdu drží úplně na svojí linii, tam už není ekonomika, tady už se bojuje o každičký bod, který je k dispozici a borci to vědí, proto forsují, proto do tohle zápasu jdou prostě s tím, že buď a nebo a první mapu už zkouší jenom vykřesat naspátek. Jediná šance, jakým způsobem tohle to může vyjít, je samozřejmě to, že otočí ten zápas v druhé polovině ještě lepším výkonem za defenzivní stranu, o čem jsem mluvil. Oba dva týmy můžou být silní právě na té defenzivě, ale když na té defenzivě budeš mít jediný bod za sebou, tak samozřejmě nemáš žádný prostor dělat chyby a to je něco, co si myslím, že zrovna RNS Marvo moc nesvědčí. Oni ty chyby občas udělají i v těch silných zápasech. Málo kdy od nich vidíme totální stomp, totální jízdu. A zrovna proti Dynamo Eklot to asi očekávat nemusíme. Toho se trošku bojím v momentální fázi. A už jsem to naznačoval, Dynamo Eklot tady mají tu abilitu a šanci sehnat 14. bod určitě i v rámci takovéhohle grand finále, které sledujeme. Tohle je prostě jízda. AOC Mature Tour grand finále, kde se řeší především ty jednotlivé pozice. A pokud se nepletu, oba dva týmy už jsou jisté v rámci Mature, nebo musí vyhrát třeba takový RNS Marvo. Já teď nechci úplně kecat, ty možná budeš mít ty body víc v hlavě, jako ty. Klidně se mi tabulkáři trošku pochlup. Já si myslím, že tady už to mají RNS jisté. Já si myslím, že tady už to je pro RNS jisté, že si zahrají teda na Mature. I takhle tady zněly slova z analýz desku, takže tady opravdu by už jenom ty opravdu výjimečné případy mohly z jejich účastí zamíchat, ale myslím si, že ty aktuálně ani nejsou na stole, takže asi RNS tedy mají jistotu, ale jistotu mají takovou, že v tomhle zápase rozhodně nestřílí ideálně a pokud by takovéto představení chtěli právě ukázat i v Brně, tak rozhodně s nějakou tou ideální příčkou odcházet nebudou. Teď kolo 15. a možná poslední možnost pro RNS tady ještě něco udělat. Ale zase to začíná úplně katastroficky, Fida na double killu, tohle jsou rozebíračky.
rozebíračky, jak vínko, dámy a pánové, protože tady je poslední masanes, který si můžou kluci z Dynamo Eklot hezky naložit na talíř a vychutnat si svého soupeře, kterým je Desty. Desty neudělá nic, jeho čtvrtý frag bude posledním, clean and easy kolo na závěr, 14-1, dámy a pánové, a tohle je samozřejmě komerční přestávka. Oh, asi už bych potřeboval nový monitor. To je ono. To je super. Takhle to má vypadat. David si odjakživa česal vlasy doprava. Celý život. Vždycky doprava. Ale dnes udělal změnu. A nebyla jediná. V tu chvíli cítil, že letí jako kometa. Jako ten pocit, když si dáš mekáči pro změnu kuře. Mekáč! Dávej headshoty a fliky v maximální rychlosti díky Vodafone internetu a pořiď si domů 500 megabit za fantastických 490 korun měsíčně. Objednej na Vodafone.cz. Nice, dámy a pánové, je to tady začátek druhé poloviny. Úvodní mapy mezi celky Dynamo Eklot a RNS Marvel se blíží nezadržitelnou rychlostí. No ale stejně tak, jako se blíží začátek druhé půle, tak se dost možná blíží i konec samotného zápasu. Dynamo Eklot tady totiž stačí pouze dva kola, aby dokázali dovršit to, co tady doufají, a tedy získat úvodní mapu pod svá křídla, a tedy i map pick týmu RNS Marvel. Těm se zatím rozhodně na Newku nedaří a my jsme to tady se Šidým krátce konzultovali a může to být opravdu už nějaký znak té přehranosti, protože dneska tady už odehráli jeden náročný zápas, teď ještě se snaží odporovat. Stinks nachází double kill, to stejné nepředvede nikdo zatím z řady na Eklot, tam si ty killy rozdělili spravedlivě mezi Zeda a Valencia, právě první zmiňovaný les společně s Kapsenem. Už více v tomhle kole nepromluví, no a my se nacházíme v 3v3 situaci. Nevím, co si o tom myslet, Shady. No, já bych věděl, ale říkám, za mě to je prostě jenom taková ta chuť. Dynamo Eklot do toho naskočili opravdu velkém tempu. RNS Marvel můžou být trošku unavení z toho duelu, který musel samozřejmě také předcházet. A přeci jenom, ono je příjemný, když bojuješ o nějaký ten slot, který ti může vybojovat lepší pozici v rámci té další fáze samotného večera, ale tentokrát tady není zase nějaký jiná motivace. Já si myslím, že pro RNS byla ta zásadní motivace jasně daná už na začátku. Vem si, kolik zápasů potřebovali vyhrát, aby se vůbec na mečer dostali. A to byl jejich hlavní cíl. Teď už tam jsou, teď už můžou trošku polevit, ale samozřejmě oni by rádi vyhráli. Nicméně takhle rozjetí hráči Dynamo Eklot, kteří ještě navíc sebrali tu defenzivní stranu první mapy. To je podle mě jeden z faktorů, který tady dělá takhle jednostranný výsledek. Jo, oni se s tím nemažou, oni nějakým způsobem nepodcenili tenhle duel, rozjeli to neskutečně a teď nedávají RNS absolutně žádnou šanci na to zahrát si jejich defenzivní stranu. Já bych věřil tomu, že uvidíme úplně něco jiného, kdyby RNS Marvel začali za CT. To už je ale samozřejmě jenom domněnka, můžete se potom na to zeptat v rozhovoru kluků po samotném duelu, který může ještě mimochodem skončit úplně v pohodě s poměrem 2-1 ve prospěch RNS Marvel. Je to BO3, tohle není poslední mapa, na kterou půjdeme. A já si upřímně myslím, že rozhodně ta další mapa nebude takhle jednostranná. To by mě hodně překvapilo, kdyby jsme viděli zase výsledek třeba jenom 16-6 nebo tak. Spíš si myslím, že tam uvidíme dvojciferné výsledky na obou stranách. Tomhle to vidím stejně, opravdu vzpomínám třeba na zápas mezi Kryptovou a Sampy, kterým jsme tady přihlíželi včera. Na první mapě Kryptova absolutně selhala, ale pak to byla parádní otočka na 2-1 a byli to nakonec opravdu hráči ostravské sestavy, kteří tedy mířili do playoff místo favorizovaných Sampy. No teď to ale vypadá dost možná až na příliš suverénní jízdu ze strany Dynamo Eklot, kde opravdu Pekař, Nubík a spolu svému soupeři šanci nedají. Dockstar s Ripleyem a Destym ještě tady dávají nějakou tu šanci. OK, ale Valencio tam přišel někde s nožíkem, navíc bere i život Dockstara. Ukončí Destyho, no a Valencio, wow. To je god.
To je godíček, jak se říká. Dynamo a Cloud tady vyhrávají dominantně mapu, kterou sebrali soupeři, a v tomhle grand finále se posouvají do vynikajícího spotu. Tady ani nešlo nic hypovat, tohle prostě byla jízda od hráčů Dynamo a Cloud, aby jsme čekali, kdy přijde aspoň něco od RNS. Bohužel ty klíčová kola nevycházely a víte to sami, ten výsledek je jasně dán. Jsem zvědavý, co přijde tady na mapě další, což bude asi ten jediný target, který nás teď zajímá. Přesto Dynamo a Cloud jsou na koni a když bych si měl vybrat, očekávám 2-0 od tohohle celku, i když to bude těsnější mapa. Přesně tak, zvláště vzhledem k tomu, že se nám tam pomalu, ale jistě chystá, pokud se nemýlím, ten dustík. Tak jak jsou rozstřílení hráči Dynamo a Cloud, RNS budou mít obrovské potíže, tohle celé je doklepat. Nevím, Shady, jestli k tomu je vůbec ještě co říct, protože to bylo tak strašně jednoznačné, že věřím, že i Analyst Desk bude mít velké potíže s tím tady vypíchnout něco, co se RNS vůbec podařilo. A co? Myslím si, že se tam rovnou můžeme vrhnout. Já už nemůžu běžet, já musím balit. Vyhrál jsem cestu do gaming houseu. Navštív náš web a hraj o desítky skvělých cen. Go! Hra nikdy nekončí. Big Shock. Shock yourself. A tipy, na co sázet, ti přináší Tipsport. Největší komunita sázkařů. Dávej headshoty a fliky v maximální rychlosti díky Vodafone internetu a pořiď si domů 500 megabit za fantastických 490 korun měsíčně. Objednej na Vodafone.cz. A jsme zase kousek blíž rozluštění toho, jak vlastně bude vypadat. Jak budou vypadat letošní skupiny na finále mistrovství České republiky v počítačových hrách? Protože Dynamo a Cloud dominovali první mapu nad RNS Marvo a to poměrem 16-1. Otázka je, mohlo to být ještě jasnější? Asi moc ne, protože to vypadalo možná tak, jak bychom si tenhle zápas představili v nějaké ideální formě dle nějakých papírových předpokladů. Tým s perfektním zázemím, takřka full time, proti týmu, který se... Ano, jednotliví hráči tady jsou řadu let, ale vždycky se tak jako poskládají nějak, tak jak to na sebe jakoby zbyde, složí potom něco spolu, zafunguje to. Ale
tomhle zápase to zatím evidentně nefungovalo. Ačkoliv se spolu tyhle dva týmy včera utkali, tak ani jednou to nebylo takhle jednoznačné na žádné z těch tří map. Největší průšvih na tom je spíš asi to, že tady šlo nějaký gamble ze strany Ernest, navolili si vlastně oni ten nuke a ve finále nechceš úplně dostat na vlastní mapiku takovou bídu jako 16-1, že? Takže tak jako těm klukům to může být v uvozovkách jedno, teda jako Ernest určitě se jako až tak moc nemusí stekat, no to mě přijde zajímá, protože Stinks neskrývá to, že jeho chování týmový prostě v týmu není úplně perfektní, tím, že on vlastně je schopný prostě vybuchnout jako nebo slyšeli jsme to v rozhovoru, že mnohdy prostě sám vybuchne a prostě kecá replayovi do toho, jak koluje a tak. Tak mě zajímá vlastně, jestli to je třeba i něco, co jako vypustil i na téhle mapě, anebo jestli to brali vlastně kluci tak, že jako dostáváme 16-1, protože reálně v tu chvíli ty už prostě se ani nemůžeš jako zlobit, protože si víš, že dostáváš naprostý klepec, nedokázali absolutně nic, protože Eklot fakt hráli perfektně, oni měli všechno locknutý, pomáhali si, pak už i sami všechno zvládali, takže tam prostě už tu chvíli nemůžeš dělat nic jiného, než se prostě smát a modlit se, že další mapa bude mnoho lepší. Prostě mě se tady hrozně líbila hra Dynamo Eklot v tom smyslu, že oni prostě byli sebevědomí a totálně agresivní a nebáli se pushovat a jim vidíme Valenco si třeba pušne rampu, pušne si lobby. Ale co mě trochu mrzí, tak Erines Maro, i když začali prohrávat, oni si nikdy nedali pauzu. Tam nebyla žádná pauza, žádné uklidnění a já si myslím, že to trošku znamená, že to lehce podcenili. Potom v těch posledních kolách jsme už viděli ty nákupy nesmyslný. A já si myslím, že to ti kluci už trochu vzdali, jak už věděli, že že budou muset otáčet tak dlouho, aby vyhráli tuhle hru. Každopádně, když se koukneme na ty statistiky, tak Valencio, Nubik se ZDM jednoznačně byli ti tahouni a myslím si, že vidíme to úmrtí, ti hráči si dokázali aj našetřit tu ekonomiku a bylo by to velice těžké, než by se vrátili právě Erines do hry. Na druhou stranu, jak už říkala Miley, Erines si pikli ten juk a čekal jsem, že tam bude větší plán, větší zapálení pro to a prostě to bylo takový strašně suchý, nedělali nic složitýho, naopak bylo to hodně jednoduchý, nechali se lehce rozebrat a to mě asi na tom nejvíc mrzí. Miley, viděli jsme v tom zápase na té mapě něco, o čem jsme se tady vlastně bavili před tím zápasem, jestli tým Erines zvolili tu taktiku rychlých výběhů venek nebo naopak zpomalu kontrolování místností a jenom jim to prostě nevycházelo? Tady spíš jako Erines vyloženě netvořili ani jedno z toho. Oni nedokázali hrát tu pomalou hru, protože prostě napušovali už ekloti, takže reálně jsme nemohli vidět to, že by prostě si nějakým způsobem něco dobili a potom jako do něčeho vycházeli, protože oni si nic ani nedobili. Takže to byl to pokus o to aspoň nějak jako, nevím, nebylo tam zkrátka nic, když to řeknu na rovinu. Prostě neměli žádný extra jako dobíjení, jako jo, párkrát se dostali třeba dolů, což bylo jako je fajn, ale reálně nebylo tam taky, že by si prostě rozhodili nějak smouky, fakeovali pak jako rychle běže na Ačko, nebo taky, že by najednou všichni prostě prošli rychle damečko, nic tam jako nějak extra nebylo, ale to bylo hlavně i kvůli tomu, že prostě ekloty ani vyloženě nenechávali k tomu, ale jo, ta hra nebyla prostě no. Je tohle nějaká ukázka toho, jak je Counter-Strike svým způsobem vlastně hrozně krásná hra, že záleží na maličkostech a ta hra se může ubírat úplně diametrálně jinak, protože tyhle dva týmy jsme proti sobě viděli hrát včera a vlastně byly to 16-10, 20-22 až na třetí mapě, vlastně to bylo 16-6 poměrně jednoznačnější, ale ne až takhle. A rozhodně ani to Inferno nebylo takhle dominantní jako ten Nuke. Je to vlastně ta krása té hry, že prostě tam fakt stačí opravdu špatně chytit začátek a už se prostě vezeš a když ten druhý tým opravdu je v tom laufu a úplně prostě si strašně věří, protože víme, že ta věřit si je strašně důležitý v tom Counter-Strike. Jak tohle vnímáš? Tak mně se strašně, když se bavím o tom Counter-Strike, tak se líbí, že jedna událost vám může prakticky vyhrát další kolo. Ty kola jsou tam strašně vyrovnaný v tom, že záleží na ekonomice, je to, až se ptáš, tak je to strašně jako komplexní, ale já si ještě na druhou stranu myslím, že Erines, vzhledem k tomu, že už odehráli tu 2-0 mapu předtím, tak oni už můžou být nějakým způsobem unavení, vyčerpání a možná to se tady hraje roli, že oni už počítají s tím, že vlastně se dostali na mečer už nějakým cílem a je dost možný, že jak už viděli ten náskok a s jakým egem a s jakým sebevědomým Dynamo Eklot hrají, tak možná si spíš říkali, že v tuhle situaci na ně nemají. A já ještě se dostanu k té odpovědi, co vlastně říkala Miley, jak nám Stinks tvrdil, že tam v tom týmu netají se tím, že ti hráči jsou hodně
kontroverzní a že si rádi tak mezi sebou jako vypustí ten plyn, což jako si myslím, že bys jako určitě neměl dělat. Já si myslím, že tu morálku to jenom podkope a si to Stinks uvědomuje a myslím si, že je na to dost dospělý hráč. Už jsem znal i hráče, kteří byli taky dospělí, třeba jako, no, to je jedno, vraťme se k tomu, ale jde o to, že si myslím, že bys měl ten zápas hrát do konce a spíš podporovat toho týmového ducha. Takže další mapa je... Dust 2. Takže na to jsem velmi zvědavý. Miley, změní se, myslíš, na té druhé mapě něco, nebo se nezmění absolutně nic a uvidíme podobný průběh? To je dobrá otázka. Vzhledem tomu, že právě Kenny jako nakousl to, že tam asi nejspíš jako podehrála nějaká jako... prostě hráče Ernest to vzdali, dejme tomu. Tam asi kdyby vyloženě se ještě furt nějak snažili, kdyby úplně totálně nesklep... Je rozdíl, když prostě už víš, že dostáváš klepec, že už to neotočíš, ale snaží se furt jako nějak jako hrát normálně, nějaký ten default, a je rozdíl, když už prostě vybíháš s 90 a už prostě se necháváš naprosto, už prostě děláš tak jako brikule a nějak jako nehraješ. To už je pak taky, že to vyloženě ten hráč zdává, což by se plně dít jako nemělo. Mohli třeba i zkusit fakt vzít nějakou tu taktickou pauzu, jo. Mohli, zkrátka ten přístup nebyl úplně perfektní a mě zajímá jako, jestli vůbec ty hráči budou schopni najít na ten Dust 2 nějaký jiný přístup a plně bude hrozně záležet na tom začátku. Jestli vyhrajou pesilkový kola a trošku se z toho hypnou, tak si myslím, že jako ještě se nějak snažit budou. Jestli ale první dvě, tři kola budou naprostý přejezd, tak si myslím, že to bude úplně stejný průběh. Jak ty myslíš, dokážou ještě se vzchopit hráči Erines, nebo uvidíme výsledek 2-0 pro Dynamo Eklat? Já si nedokážu tipnout, protože fakt už jsme za tyto dva dny viděli takový comebacky a ty týmy prostě na jedné mapě můžou prohrávat 16, na druhé to můžou otočit na 16-10, ale tak je to všude. Třeba i ta mapa víc sedne a úplně nezáleží na tom, jestli jsi tu mapu vybral nebo nevybral. Vzhledem k tomu, že Erines Dust 2 je docela taková, řekl bych, jednoduchá mapa, na takové věci, že fakt tam jde o to si vzít short, long a záleží na tom, jak ti hráči prostě budou spolu splitovat. Těžko říct, ale aktuálně to prostě favorizuje týmu Dynamo Eklot. Jak to dopadne, se podívejme právě teď, protože čeká nás druhá mapa tohoto finále AOC Mature Tour, ale ještě než se tam dostaneme, tak vy stále dávejte pozor, protože ještě jedna otázka se může zobrazit v chatu a potom vybereme vítěze naší soutěže Giga Quiz s naším partnerem Vodafone. Ale teď už pojďme na druhou mapu našeho finále, a to mapu Dust 2. Už nemůžu běžet, já musím balit. Vyhrál jsem cestu do gaming houseu. Navštív náš web a hraj o desítky skvělých cen. Go! Hra nikdy nekončí. Big Shock. Shock yourself. Thank you.
Inspirace a tipy, na co sázet, ti přináší Tipsport. Největší komunita sázkařů. Dávej headshoty a fliky v maximální rychlosti díky Vodafone internetu a pořiď si domů 500 megabit za fantastických 490 korun měsíčně. Objednej na Vodafone.cz. No dámy a pánové, grand finále pokračuje a nás zajímá, co se bude dít na mapě Dust 2, protože přeci jenom viděli jsme tady totální stomp, tentokrát Dynamo i Cloud předvedli svému soupeři, jak se hraje mapa Nuke a bohužel na to Arena Smart nedokázali zareagovat. A mě teď jenom zajímá, co vlastně vznikne na tomhle duelu. Může to být jedna úplně v pohodě, věřím tomu, že Arena Smart vůbec netrápí ten výsledek předchozí mapy, ale ten potenciál, který tam asi hledáme, by měl být daleko větší na straně Dynamo i Cloud. A my jsme se tady dali takové tajné predikce, já jsem teda dal dva tipy a jeden z toho si musel Koty vybrat. A on si vybral, že to bude výsledek 16-7. Tak jsem zvědavej. Já jsem dal 16-10, ale neměl moc na výběr. Chudák. No jo, bylo to pro mě velmi nepříjemné vybrat si dvou možností, ale tak nakonec jsem sportovně vybral tu o něco jednoznačnější, protože jednoznačný byl minimálně výsledek první mapy. Tak teď je otázkou, pro koho to 16-7 bude, že jo? Zatím to vypadá, že Erines vstupují s velkou chutí do mapy Dust 2 a že selhání na Nuku tedy zapomenuto. Právě Valencio, který ale střelil velmi povedeně a zaznamenal tam jeden ace, tak teď bude moci odpovídat. 1v4 si myslím, že je ideální možnost zazářit. Bohužel pro Valencia tak na jeho zádech teď nevidíme bombu. A jeho postup tak právě díky tomu bude značně zkomplikován. Teď navíc na CT potkává Restyho, dostává tam okamžitou uspávačku. No a 1-0 pro tým Arines Marvo. No 1-0, teď se to vyvíjí daleko lépe, už teď vlastně máme splněno a chci vidět, jestli budou přicházet další body. Takhle se Dynamo i Cloud samozřejmě dostanou hůře asi k nějakému tomu návratu, ale kdo říká, že to nepřijde Stigley. Tentokrát replay, který si tady zastřelil, jak říkám, Arena se nemusí absolutně štvát, co se stalo na první mapě. Oni si z toho výsledku labu 100% nelámou, nebo já si myslím, že to mají opravdu úplně někde jinde. No a teď je otázkou, jak dobře budou střílet, jestli dokážou ty svoje aimy zase vytasit a nerozjede se tady prostě nějaká ta vlnka příjemných kol. Dynamo i Cloud samozřejmě může trošku polevit z toho výkonu, ono není úplně jednoduchý to celou dobu držet, není úplně jednoduchý celou dobu mít takovou tu perfektní pozici v tom zápase a je úplně jedno, že se teď jedná o tvůj vlastní pick. Já si myslím, že oni nám předvedli prostě na mapě Nuke, jak dobře umí zahrát jednu z map, kterou mají určitě ve svém repertoálu, ale to je už jenom otázka detailu. Sting Stamancia, tady nepouští zatím nikoho, káčkové sajtě a vypadá to, že ani nepustí. Sting za tři, Destiny mu pomáhá se zadem a zbývá poslední Nubík. Nubík teprve teď vybíhá ze shortu, kde se tam podíval vlastně do aimu 4 hráčů najednou. A byl by to i pátý, kdyby tam odrotoval Dockstar trošku dříve. Je to úplně jedno, 2-0, RNS Marvo už teď vlastně zlepšili tu performance z první mapy. No a pokud to takhle bude pokračovat i dál, tak ta případná desítka, kterou si jim přisoudil, tak určitě. Myslím, že by mohla být reálnou. No ale samozřejmě v našich predikcích jsme neřekli, pro koho to 16-7 nebo 16-10 bude, že jo? Tady teď můžeme tak slovíčkařit. Kdo teda tuhle mapu vyhraje? Nikoho jsme předem neodsoudili ani nic podobného, takže případným pochybovačům jsme tady nechali jazyk za zuby. No teď kolo třetí, nějaké ty sprejvačky v podání Ripley, Crsmoke se úplně tak nezdařily. Kifida Sundan sice na 60 životů, nicméně je to stále on, kdo přežívá. Uvidíme, co po tomhle pushy shortu. Desty tady vypadá, že si bude hlídat jednotlivé hráče. Posílá k zemi Nubíka. Všichni zbylí hráči tam šli čeknout, jestli opravdu se tam někdo nachází, no je to právě Fida, který tam Destimu dává co pro to. Dostaral pokračuje v tom, co jeho spoluhráč načal, nicméně taktéž zvládá pouze jediný kill. Ripley musí přispěchat z toho midu na pomoc, Stings ještě na tu long range to celé vykosí. Třetí vodík
tak tady bude pro tým Marines Marvo jasný odkamem, ale alespoň ten plant, který tady přišel, to je rozhodně něco, co Dynamo Eklot mohou označovat alespoň za menší úspěch v tomhle kole. 3-0, RNS Marvo zatím jedou a teď už uvidíme konečně kvalitní nákup. To je to, na co jsme čekali. Tentokrát Dynamo Eklot může odpovědět svému soupeři. Pěkná hlava Zeda, ale to vedlo k ničemu. Je to jen plen bomby, který samozřejmě zvýší ty zásoby. That's it. Stinks, jak říkám, už je při chuti, už se mu zase daří střílet. Je to něco jiného, jak hrát mapu nuke za útok. Prostě to je další faktor, který v tom vidím. Opravdu bych se nedivil, kdyby si RNS dokázali poradit s hodně koli. Teď je to jenom spíš o té motivaci, jak dobře budou zvládat i dohrávat celé utkání, protože tady jsou zatím stále pozadu a je úplně jedno, jaký výsledek uvidíme. I kdyby tuhle mapu vyhráli, tak pouze srovnají na 1-1 v celé BO trojice. Na to nezapomeňte. Kdo tady chce srovnat taky na 3-3 svoje skóre, tak je Valenciano B. Kapsen. No zatím i Zed s Fidou, ale u třech hráčů tam nevidíme ani kill a tentokrát se nebude zvyšovat, minimálně na Kapsenovi. Kapsen dostal vypínačku a replay. Si tady pohlídal svůj spot a bude se snažit kontrolovat i short, ale musí být na pozoru, tady jednoduše může kdokoliv vyběhnout z těch double a pak by tam měl velký problém. Další kill padl na Fidu. Zbývá trojice Z, Valencia, Nubik. A zase, potrhuji slova z minulé mapy, tyhle týmy můžou být dost pravděpodobně lepší na defenzivních stranách a ty pistolky tomu jenom nahrály, že jo. Je tomu tak, teď ale pistolky jsou nikoliv dávno, ale už nějakou tu dobu za námi a můžeme sledovat rozehrané situaci v rámci čtvrtého kola. Valencio tady ticho šlápek na shortu, tím opatrně odkrývá jednotlivé úhly. Tady se však nikdo nenachází, na rampě připraven nikdo není, to ale neplatí o Destin, který vykráčí z toho guse. Gusička tedy zapracovala na výbornou. Nubík tady poslední, vidíme pětce, nachází sice hlavu Duxtara, nicméně tady neočekává Lastíka na top midu, čtvrté kolo, které míří do tábora RNS Marvo. A ti tedy tu první misi zvládli, teď ale Dynamo Eklot přijde dost možná s nějakou tou dávkou AKček, nakonec jsou to čtveřice, nakonec je to čtveřice těchto zbraní. Jedna Mac 10, to jsou stále zbraně, se kterou tady teroristická složka může udělat přítrž, ale ono opravdu těžko se to breakuje, protože přesně to, co Dynamo tady mělo možnost ordinovat na mapě Nuke, tak se jim teď dostává naspátek jako bumeranga, jsou to právě oni, kdo teď musí, jak to jen říci, přerušit ten streak, který tady RNS Marvo získali. Testy. Stings, velice pěkně vytradováno, 4v3, ale to zase neplatí, opět RNS našli bohužel pouze ztrátu na svých hráčích, tentokrát ale replay na Kapsena, opět takový steby na jednotlivých pozicích, na medu, na longu, no a tady rychlá rotace Lastíka, který se s ním nemaže a vidíte, co si tady dovoluje, zkusil si prostě vytáhnout katy a je to trošku atypický play, který nicméně přináší ovoce a přesně tohle si teď RNS můžou dovolit, hrát si tam po svým, protože nic netrápí a funkční to evidentně je, navíc se trápí hráči Dynamo Eklot, teď už nemají takovou tu svoji pohodu, chtějí něco rozehrát, dostávají dozad, dostávají z překvapivých poziček a musí si pořád něco kryt a ne se na to připravit. Tohle je ten prostor, který ti to dává na mapě DAS 2, což právě hráči RNS Marvo neměli jak tvořit na mapě Nuke, tam nešlo nic, a teď do toho můžou jít s tou větší pohodou a už teď je to překvapivý výsledek 5-0, který je vrací do tempa. A kdyby absolutně Dynamo Eklot teď nevěděli co a jak, jenomže zase nebudeme hodnotit, jsou to dva nákupy, které selhaly, dva plné nákupy, které bych tam hodnotil trošku jako ty efektivní. To ještě pořád může být jenom tím, že nenalezli recept. Nicméně recept už by to chtělo, možná by to chtělo i nějakou taktickou pauzičku, pokud tohle kolo nevyjde. Taky Deagly v rukách přílených borců a Stinks na shortu, ten dostává hlavičku, Nubík nemířil nikam než přesně a je to zisk M4 pro Kapsena. Zde si půjde pohlídat tu druhou stranu. Kapsen pokračuje, ten tam nalazal na Dogstara. Navíc Z ještě našel Lastíka, ale nečekal, že budou pušovat hráči hned ve dvou případech. Dokonce i Vypař se vydal na výlet, ale tohle už bylo přehraný od RNS. Možná musel něco udělat, nicméně takhle dali soupeřovi šanci na první bod. No šance je to servírovaná na zlatém podnose, tady Desty pouze navolkuje Nubíkovi do krosu. První kolo je tam a v momentě, kdy jsme to, troufám si říct, určitě nečekali, RNS tady parádně zmákli hned dvojici těch avizovaných nákupů a teď proti vylepšeným pistolkám to rázem nešlo.
klasický kryptonit CSK v těch posledních několika měsících se zase opět leskne plné své kráse. No nic, nedá se svítit. Rinne s Marvou musí pokračovat v kole sedmém. V opačném případě ta ekonomika na nich nebude vůbec ideální. Dynamo Eklon tady teď totiž tahají nitkami nejbližších kol, protože jsou to oni, kdo teď může poslat svého soupeře do obrovských finančních potíží. A zvláště pokud ZD využije téhle mezery, tak se to bude začínat opravdu ideálně. Dogstar tady sice připraven na refrakt, nakonec bere dvojici killů, bude pokračovat i na ZD. No a Dogstar tady v tomhle kole má už teď splněno. Stinks navíc přidává i frak na Fidu. Kapsen poslední v 1v4. No a tohle by musel být obrovský klač, který by tady Kapsen případně musel předvést, aby se Dynamo Eklo dostalo na dvojku, ale pěkně zahráno Terines. Dogstar neskutečně podržel právě ten long, Stink se přidal. Stink se to aktuálně taky pálí na jedničku. Nuke se mu tak úplně nevyvedl, nicméně teď 9-2. Ideální skóre a rozhodně mají Erines na čem stavět. Rád to, že stavět budou, Kapsen si jde ještě pro svoji šanci, Lasíka odchytí, no ale bohužel si nezareagovat, replay už byl v zádech, šestý boty na světě, dnes Marvo pokračují v tom rychlém tempu. Teď naopak rozbíjí to, co si tady soupeř přichystal. No jako vzhledem tomu, jak to probíhá, vzhledem tomu, co tady zase vidíme, se trošičku začíná vodina Michael dbát a naše projekce budou možná přesně samozřejmě podle plánu, protože jsme říkali, že 16-10 nebo 16-7 pro RNS Marvel. A nebo ne, jak jsme to měli? Já si myslím, že jsme byli možná trošku na straně Dynama, ale dobře, kluci to tady trošku jako podcenili, nebo ne, minimálně prostě... Ne, určitě prostě ne, cíl, určitě ne. Pohodě. No, Valencia 0-7, to je problém. To je problém, který se bohužel nepodařilo tomuhle Kurčiovi najít v rámci jeho šancí a není sám, ani Kapsenovi to tolik nestřílí, prostě nikdo tam není v nějaké té pohodě. Po té původní mapě si prostě začali určitě hodně věřit, naskočili do tohle zápasu, najednou RNS vyhráli pistolky a teď začali hrát tady ty svoje agrese, které umí zahrát a trápí prostě svého soupeře. Ten vůbec nehraje svoji hru a zatím jsme se do toho kola nedostali. No, Dynamo Eklon tady doplácí i na ono známé rčení nebo pořekadlo, nebo jak přesně češtinářsky tento útvar nazvat. Není každou mapu posvícení. Posvícení teď zažívá Stinks, ale pouze v případě fraku na Kapsena. Zahyst taktéž sesmahnut k zemi Zedem. Nicméně právě Zed padá zasluhou Destiho. Celé tradovačky ale končí výhodnou situaci právě pro tým Dynamo Eklon, kteří tady se nadechují k nějaké té vlně odporu v rámci 8. kola. Dogstar s Ripleyem, poslední dvojice naživu. Fida tady postuje přes short, odhaluje Ripleye, bohužel ani jeden, za kterou tohle souboje nakonec svého soka neusmrtí a my se tedy dostaneme na něčím nerušený bomb plant v rámci bečkového sajtu. Fida tady misuje svůj spray na Ripleye a Dogstar jej tam tedy zvládne odchytit, takže by přeci jen ještě nějaký ten pokus o retake. Dvojice hráčů, která už se vydává do těch katakomb, zatím to tak vypadá, že přeci jen přes ty horní tunely, tam Dogstar s Ripleyem budou chtít ještě zastřílet. Teď už to ale vypadá spíš jenom na nějaké holdy na exit fragy, logická volba. A druhé kolo pro tým Dynamo Eklon tady sice přijde, ale Erines Marvo rozhodně taktéž nedali svému soupeři tohle kolo vůbec zadarmo. A navíc Ripley tady dobře bude připraven na případné exity, bere život Nubíkovi. No a Valencio se teď bude muset skrýt za tou kárkou, to je samozřejmě safe spot, kde dokáže ač přežít. Ale i tak, alespoň jeden kill tam přišel v rámci posplintové situace a Erines Marvo musí navazovat. Bohužel pro ně tak nejsou tam úplně 100% finance na nich aktuálně. No, 6-1. Tentokrát replay v tom závěru a přesto to nestačilo. Dynamo Eklon přebrali velení minimálně v té minulé misi a to znamená jejich druhý bod. Erines Marvo kolo podat klidu v suchu. Tentokrát můžou zkusit svoje štěstí, také zkouší. Dobře, Desty, Dogstar nachází hodně rychle. Dva rychlé killy. By the way, kdyby se si chtěli stěžovat na observera, máme tam Kennyho momentálně, prý za kompem. Hustý. Valencio a jeho 1v4. Je vidět, že
Kenny jakožto ostřílený hráč ví, na koho se zaměřit. Přece jenom v té 1v4 by to měl být právě on, kdo by měl být k vidění, ale z druhé strany to může být spíše replay, který mu ukončí život. Možná i střelu do rohy, teď se nejsem úplně jistý, ale nemyslím si, že to bylo úplně do těla. Tak jak tak, kill to byl, 7-2, jdeme dál. Dnes Marvel prostě pokračují double AP setup. Ta lehkost v tom zápase jim dává prostor a to je s čím, to prostě s čím oni fakt dobře hrajou. A Dynamo Eklot se tady začíná pomalinku trápit na svém vlastním piku. Totální překvapení. Ale příjemné překvapení, protože zpestření hry a je to tak, tohle bylo koleno provrtaný, který rozhodně nebyl příjemný. No, Kenny se zatím s tou observerovskou hůlkou prezentuje velmi hezky. Stinks aktuálně posílá k zemi Valencia, takže tomu to kliká. Taktéž velmi dobře, Stinks pokračuje na feedu, Lastík bere kapse na Dogstar Zeda. Tohle je velmi rychlý seriál fragu, který tak trošku se svou parádní hlavičkou narušuje Nubík. Ale 1v4 pro protoborce, nakonec misi z jeho díglu. Tohle ne, tohle nebude trojka na straně Dynamo Eklot, tohle bude naopak osmička na týmu Renes Marvo, kteří zatím jedou dobré bombičky, ale ono celkově se připisuje v rámci toho nového Dustu větší percentuální úspěšnost té CT straně. Takže jsem zvědav spíš na tom, jak se nám hra obrátí po změně stran, ale samozřejmě, když tady Renes Marvo půjdou do druhé poloviny s jasným výsledkem, něco jako jejich soupeř na mapě Nuke, tak tady ani nebude nějaký extrémně velký prostor na nějaké ty comebacky. Myslím, že Renes Marvo by si dokázali případně pohlídat i právě za tu agresivní stranu. A pro Dynamo Eklot, tak tady teď nastávají časy nutnosti pro sebe ta kola, jednotlivé fragy a další úspěchy brát. 8-2, podobný výsledek jako mapy minule. Za defensivní stranu Renes pěkně funkční, tentokrát ale konečně trošku otužilejší hráči Dynamo Eklot probíhají alespoň k tomu Ačku. Tohle už by mohla být šance na bot. Doufujeme, že Lastík s Dogstarem nebudou zase v nějaké té pozici aceovat nějaké ty nesmysly. Nic by mohlo přijít pouze v případě, že by to byl právě Lastík, který by šel do té akce, ale my už vidíme pozitivní save. Nubík si tady kontroluje vypo, možná čeká, že by se tam pro ně někdo mohl zkusit dopravit, ale my víme, že Dogstar saveuje úplně na spawnu a Lastík nemá proč brát to druhé, dvě neunese. Tak se jenom prohlídneme hráče a jejich pozičky. OK, dobrý exit, Lastík ještě našel Zeda, ale Dynamo Eklot by neměl zase tolik riskovat, jejich nákup je limitní. Jo, ono ty státy na životech docela bolí. Tak teď Dogstar, expoze za malinkou chvilinku, probíhá komunikace. Tu možná ničíc nechceme. Třetí bot je na světě. Krásný tuhle z mapy, který nás ale posílá pouze do replaye, Zed Spray, jeho druhý open a pak už to bylo samozřejmě jednoduché. Jaký nákup tady budou mít na mysli oba dva týmy? Zase double AP setup, opět dokoupeno, opět podrženo. A pořád problémy pro Dynamo Eklot s nějakým klidem v tomhle zápase. No, úvodní šoty a kapsen nemisuje, nicméně smrt pro replaye tento kapsenův hit neznamená. Titán se staví Renes Marvo, tedy sundán sice na 12 životů a kdo padne k zemi jako první, tak je Zed. Stará se o něj Lastík, Valencia odpovídá, nicméně replaye bere. Záhy je život Valenciu. No a 3v4, zase v neprospěch hráčů Dynamo Eklot, ti opravdu na Dustu zatím nestřílejí vůbec ideálně. A když máme v potaz, že se jedná o jejich mapík, no, tak asi to není úplně ideálka. Přesně to, co jsme říkali v případě Renes Marvo a Mopinuk, tak teď musíme pouze pokopírovat a říct si zasa znova. Kapsen společně s Fidou, poslední v 2v3 situaci. OK, minuta na časomíře ještě dává případně borcům z Dynamo Eklot možnost něco tady vykouzlit, ale ty prostory, které tady Renes Marvo nechávají svým soupeřům, tak jsou opravdu miniaturní. Hráči drží ty důležité pozice a navíc Desty připisuje kapsena. Profidu 1v3, já si myslím, že tady budeme za malou chvíli svědky už 9. bodíku do tábora celku Renes Marvo. No a tak, myslím si, že si můžeme pobavit aspoň o Kenim. Ten tak kromě analýz desku, tak má na starosti observering. Mimo jiné i komentoval hraje. Já si myslím, že jeho paleta je opravdu široká.
A pokud takhle bude pokračovat, tak za malou chvíli možná tady budeme mít nějakého českého Da Vinciho. Ten toho měl taky hodně. A nebo Kenny eSports, kdo ví, i to je možná na nabídce plánu. Teď se jenom, když už hráči nechtějí hrát, tak můžou vymýšlet další akvizice v rámci e-sportu. Prostoru je tady stále dost, si myslím. Ještě jsme stále, no ne na úplném začátku, ale relativně v brzkých dobách. Doufejme, že tenhle fenomén bude pokračovat s nejlepším nasazením i mezi samotnými hráči, kteří tady momentálně snaží samozřejmě se sadit z té vtíkající bomby Fidu. Docela jim to trvá, ale nepolevili. Fido asi tam proto došel. Přijde Diffuse. Máme Diffusky. Máme pohoda Rockstar. Easy peasy, body pro tebe. 9-3 dámy a pánové a RNS Marvo už teď přebírají docela dominantní vedení za obranu. Je to mapa, která je naprosto vyrovnaná. Je to mapa, kde není nějaký velký gap mezi útokem a obranou. Když samozřejmě obraně seberete finance, tak mají možná problémy, ale jinak by se to mělo držet v jejich tempu. Ale ne zase třeba jiným výsledkem než 8-7, teď už je tady minimálně 9-6 a já si myslím, že půjdeme zase na dvouciferák. A od Dynama Eklot buď totálně otočka, nebo nic. Pro ně je důležitý každý bod, aby jim tam dal prostor na tu obranu. Můžou ukázat stejný stomp, můžou ukázat stejnou obranu a RNS Marvo nemají zas moc jak za útok překvapit s takovými play, které volí za obranu. Replay v killu s Valenciem a Zerem. Pomáhal mu Stinks. Bomba nám leží někde u taxíku. Kapsen. Docela riskantně prochází tím shortem. No nejsem si úplně jistý, tenhle one way samozřejmě může být prostřelen. To, že tam kapsen prochází takhle pomalinku, je nebezpečné i pro tu pozici, kdyby tam fakt přišly nějaký ty střely od replay. A bylo to úplně jedno. Posledním hráčem je tady Nubik, ten si zaspiroval v katech. Cením práci Kennyho, který hledá marnotratně Nubíka, teď už ho našel. A tohle je kill pro Rockstar jako. Za 3, za 2, 1, teď. Jej. Dockstar to dokázal, 10. bodík je na světě. A RNS Marvo začínají pomalu listě unikat už do opravdu ohromných čísel. Já jsem tady tak v mezičase přemýšlel nad tím, jak jsem Kennyho nazval českým Da Vinciem a ono vlastně jsem nebyl tak daleko od pravdy, když nám vlastně maluje i na analýz desku v rámci té své elektronické tušky. Tak opravdu, renesanční to člověk. 14. kolo a teď své multifunkční skilly musí ukázat hráči na Maneklot, protože se musí vypořádat s výjimkou Valencia pouze s těmi vylepšenými pistolkami. Když tak rychle proletíme právě jednotlivý výčet killů hráči na Maneklot, tak zjistíme, že Nubik se zatím prezentuje z celé této soupisky vůbec nejlépe. Aktuálně 10 killů, rozhodně to není špatné na to, že Maneklot tady zatím bralo pouze 3 kola. Obrovská škoda, že Fida s Valenciem tam na tom nejsou úplně nejlépe. Právě Valencio ale teď bere úvodní kill na Lastika. Replay tady je absolutně vyplešován. No a záhy seslán k zemi. Kam se navíc bere i Scalp Dogstar a Stings odpovídá. Parádní dvě hlavy, které tam nasolil se svou tumerovým 4. Navíc sprayem bere i život Zedovi. Fida odpovídá. No a máme z toho 1v2 pro Destiho. Tady teď navíc Dynamo Eklot bude rozhodně těžit z toho, že tam mají k dispozici armory, jo, tedy ty spreje zákáček budou přesné. Obrovská škoda, že tam přišel drop té bomby na okýnko. Právě díky ale dobré, že hozenému molotovu, tak tam Desty nebude mít šanci případně tu pohozenou bombu ubránit. No a teď tady je Fida, odhalí pozici svého soupeře. Fida nemisuje, Fida bere tento kill a Dynamo Eklot tady se ještě stále snaží alespoň dostat na ten 5. bodík o to, aby tedy výsledek po první halfě byl co možná nejtěsnější. 5. bod by bylo. 5. bod by byla šance opravdu i na zvrat. Opravdu věřím tomu, že Dynamo Eklot jsou schopným týmem za obranu udělat stopku, vyhrát pistolky, udělat tam rychlou osmičku a máš najednou výsledek 8-10. No a pak kdo říká, že budou RNS Marvo tolik hrozit. Tentokrát ale ještě pořád ani tu pětku nevidíme a případný 11. bod by byl pro RNS podle mě klíčový k tomu, aby měli klid a zkusili to dohrát opravdu s přehledem. A Sting si jde pro agresi, Valencio opět neočekával, opět dostává z druhé strany. Stejně jako replay, neočekávali dva hráči na midu. Tak tohle RNS dělají skoro každé druhé kolo. Proč Dynamo jako na tohle nereagují tím, že by do těch pozíček šli třeba opatrněji?
Nevím, netuším, ale to zase říkám, není na mě. Fida, Kapsen dohrávají to svoje 2v4. Já chápu, že se potřebuji dostat do nějaké pozice, aby si něco drželi, ale zase oni prostě vědí, že ty hráči z druhé strany často píkují, chodí se tam přes popflashe, nebo případně jenom takhle vybíhají na blind a jsou to hrozně snadný killy. Snakes pak potřebuje jenom trefit, že jo. Ten zmatek v těch katech, to nebudu ani komentovat. A chudák Kapsen sám tady. Ten už ví, že tady může mít záda, ale taky na to nestíhne zareagovat. 11-4, to je dobré vedení na straně RS Marvo. A já to zase pošlu do komerční přestávky. No, asi už bych potřeboval nový monitor. No, to je ono. To je super. Takhle to má vypadat. David si odjakživa česal vlasy doprava. Celý život. Vždycky doprava. Ale dnes udělal změnu. A nebyla jediná. V tu chvíli cítil, že letí jako kometa. Jako ten pocit, když si dáš mekáči pro změnu kuře. Mekáč! Dávej headshoty a fliky v maximální rychlosti díky Vodafone internetu a pořiď si domů 500 megabit za fantastických 490 korun měsíčně. Objednej na Vodafone.cz. Dámy a pánové, tak jsme zpátky na serveru, zpátky na mapě Dust 2. No a pokud jste odešli někdy v průběhu první mapy, kde Dynamo Eklot absolutně dominovalo proti týmu RNS Marvo, tak teď musíte být opravdu v šoku, protože jsou to právě hráči Eklotu, kteří aktuálně nestačí na svého soupeře hned o 7 kol. RNS Marvo tady předvádí opravdu parádní výsledek. No uvidíme, jestli na tu dobře rozjetou situaci naváží i právě v té teroristické halofě, protože to, co nám tady předvedli za CT, velmi solidní výkon, ale samozřejmě můžete být godi na té CT straně, ale když vám to nebude klapat za ty teroristy, tak to nedoklepete, ať se budete snažit sebe víc. No, tady se snaží Valencio a otevírá úspěšně na Lastíka. Nicméně zbylá čtveřice hráčů týmu RNS Marvo na svém postupu směrem k bečkovému sajdu. Teď aktuálně oflešování, nepovedený popl, který tam přišel do toho sajtu, no a Kapsen se zedem toho využívají. Každý bere po jednom killu, Fida tady navíc z toho boxíku sprejuje jako divý, bere nakonec scalp Destiho, Sting poslední v 1v5 se sice proděruje Nubíkovi hlavu, ale už je to Kapsen, kdo si tam rychle přispěchá pro druhý kill v rámci druhých pistolek mapy Dust 2, abych těch dvojek nebylo málo. No a my se vrháme do 17. kola. 17. kolo a my pokračujeme. Pořád je to tedy vedení na straně RNS Marvel a Dynamo Eklot udělali to svoje, vyhráli pistolky, což je může vrátit pomyslně do hry. Opravdu, když teď semknou tu týmovou hru, pořád je tam ta abilita, ale za mě tam bylo potřeba sebrat těch bodů aspoň 5, aby měli větší prostor. Takhle jsou ve velkém risku, že pár kol RNS vyjde a v pohodě si to dohrají, ale já si myslím, že s tohle to bude mít ještě dlouhé utkání. Teďko by RNS neměl být tak silný, za ten útok prostě s tím gameplayem, který předváděl za obranu, to tak dobře fungovat nebude, tohle je úplně něco jiného. Tady nemáš jak překvapovat, můžeš samozřejmě udělat nějakou atypickou věc, ale za ten útok se to trošku očekává. Za obranu naopak neočekává, že ti vyběhnou 20 hráči na byt a podobně. No a Kapsen už to také řeší parádně, to je jeho ace, který připisuje v kole s číslem 18, no a můžeme se tedy posunout dál, pardon, to má 18 přijde teď. Velice rychle zakončeno a velice příjemně zakončeno ve prospěch Dynamo Eklot. On sám se tím našetřil vlastně na další zbraň, která případně přijde v podobě AVPčka 200%. Já Kapsenovi nic jiného ani nevěřil. Ale zase jako nebudem to úplně overhypovat, byly to přece jenom killy v podobě pistolek, které mělo soupeř k dispozici a nic jiného. A teď se ukáže, jestli nám náhodou RNS nebudou hrozit za ten útok. No, zatím slyšíme pouze pískání z toho fleše. Tady ale slyší hráči týmu RNS Marvo jasné výstřely z Nubíkova Fomasu. Ten připisuje hned dvojici killů. Navíc se tam přidal ještě Valencio s tím svým killem, než vůbec spadl k zemi. Ripley ze Steam
poslední dvojice naživo. Nubík pokračuje v nějakém tom svém hantíku. Nubík takzvaně na lovu, zatím ale nedokáže naspotovat ani jednoho ze svých soupeřů. No a ty jednohubky, tak nejspíš asi bude moc užít. Kapsen, který se nachází na bečkovém sajtu, už bere sebou Destyho. No a na replaye už se taktéž dostalo. Sedmé kolo pro tým Dynamo Eklot. No a teď ve prospěch mého typu zbývá jediné. Erines Marvu musí vyhrát pět kol v řadě. A to úplně si nemyslím, že se stane. No, je to tak, jako... Tady Erines teďko nemají asi abilitu na toto hnedka sestřelit. Koukám, že slovo abilita mě docela baví poslední dobou. Bude tím jako podat, koukám na ty statistiky jednotlivých týmů. Ale Valencio se rozhodně může zkusit podívat na meta. Teď jak kdybych chtěl skoro stejnou měrou opratit tu hru soupeři, tak je trošku vytaženější a Here We Go funguje to velice dobře. Valencio tady dělá bordel, teď si jde pro dva killy, nakonec jenom jeden. Stinks sice padlo, ale Ripley mu to vrací. Takže z toho dělá trošičku drama. Rockstars Ripley se dostaví k jedné zbrani, tady musí zakročit Kapsen, ten ale úspěšně sestřelil Ripley. A už očekávaná, možná trošku masivnější play z druhé strany, tady se Dogstar prostě snažil docela prolichlý airfrag a pohlídáno to bylo zase z druhé strany, takže není o čem, osmička tam je, my tady vidíme tady výsledek, který už hodně dorovnal stav utkání a přesně o tom jsem tady říkal, prostě Erines Marvo budou mít daleko menší šance za ten útok překvapovat, teď možná od nich očekávám i nějaký ty rushy jednotlivých stran, že oni zkusí rychle Ačko, zkusí mid B, zkusí přímo Bčko v celé čtveřici pětici, to je něco, co si myslím, že tady může v pohodě přijít. Ale to je dáno tím, že prostě takhle se dá samozřejmě ten bod najít najednou out and over a Dynamo jako budou mít daleko menší šanci na to si to rozehrát po svým. Ta typická hra bude těžká proti Dynamo Eklotu. Ale přesto oni se proti zatím jdou, ne že by jako nešli aktivně k tomu midu, ale očekával bych opravdu ten útok velice rychle. Troška klidu, troška ticha předtím, než nám tady zase vzduch protnou. Desítky kulek jednotlivých zbraní, no Valencio tady parádní spraydown. Tohle se Ripleyovi nevyplatilo, naopak se mu to, troufám si říct, vymstilo a ještě na to doplatili Lastík. Oba tak můžou prásknout do kočáru smrti, teď ale tady Desty ready na toho postupujícího Valencia, tuší, že by se tam Zed někde mohl nacházet v oblasti toho midu. Tohle ale ze strany slovenského reprezentanta barev Dynamo Eklot nepřijde žádná zbytečná agrese. Pěkně si to zahrát na save a to je přesně to, co tady Dynamo aktuálně potřebují. Hrají v početní výhodě 4-3. No a kdyby tady zbytečně píkovali, pushovali a tak dále, mohlo by to jedině stát. To je důležité kolo. Kapsen tady nakonec dostal vybejtěno. Rečkování jednoho z hráčů na tom rohu, ale nicméně nevyvolá žádnou další reakci. Až teď rozhazování smoku, parádní Zeď, která už je tady neže postavena, protože smoke není Zeď, že jo. No a Fida toho využívá na Dogstara. Stinks s Destym, poslední dvě šance týmu Erines Marvo na úspěch. No a Fida se Zedem je kompletně rozeberou. Nevím, co tam Fida měl za úhel, ale dva killy přes smoke. To určitě není jen tak a nedivil bych se, kdyby tam viděl třeba přes ty kraje nebo něco podobného. Samozřejmě tam můžou být malinké gapy, které se dají využívat, ale teď už jsou zpátky fakt hráči Dynamo Eklot. Příjemná hra Erines Marvo za obranou fázi, jim tentokrát rozhodně problémy nedělá, protože teď jsou na té obrané fázi právě oni a je vidět, že Erines s tím nevědí moc co dělat. Tentokrát možná ten rush, že bychom šli pro rychlé Bčko, to je šance, samozřejmě na překvapení, ale tady musí být pevný najmo Fida se svým kolegou, ten zatím opouští tu pozici, protože to není přímý rush, ale už by mohl něco tušit. Pozený molotov denajnutý smoukem, no a tady musí přijít stahovačka, Zed přišel na pomoc a pomáhá velkou měrou, další kill měl padnout od Fidy, ale Fida netrefil svoji střelu, je to úplně jedno, své soupeře nikam daleko nepustil a máme zase dořešeno, tohle je desítka, Dynamo Eklot nepochybili a teď už opravdu vidím zase ty velké šance na straně hráčů Dynamo Eklot a ne u Erines. Další třetí fullback, který přijde, nás možná utvrdí v tom, že fakt ta šance byla prostě úplně jiná na té druhé straně a ty možnosti byly také jiné. Tohle je typická mapa, tady stačí jenom dobře týmově hrát a nebudeš mít problém a to zatím jenom jako problém mě předvádí.
Destil a temp. Na! Lows od Fidy. Šikovně vymyšleno samozřejmě. No pojďme do kola 22. Openy tedy po té výměně názoru od AVP hráčů nepřišly. No a do role nějakého open killera se tady teď chtěl postavit Ripley. Nakonec ani jeho píky na jednu či druhou stranu úvodní zabití tedy neznamenají. Klasický smoke, který by měl přijít nějaké ty derovačky přes dveře, no a přesně tohle jsem čekal, že se stane. Ripley, na tohle si musíš dávat pozor. Nakonec sice bere zázračně kill na Valenci, ale Z toho možná mohl využít ještě o něco efektivněji. Ripley tam za těmi dveřmi zůstal zbytečně dlouho. A to je přesně ten obrázek, který vidíme často i na té světové scéně, že hráči bezprostředně po tom hozeném smoku tak instantně od těch dveří prchají, protože přesně tohle se záhy děje. No a neděje se jenom smrt Ripley, děje se i smrt dalších 4 hráčů týmu Erines, Marvo a Nadestim. Je klačnout 1v4, abychom tady po 22 odehraných kolech nebyli svědky vyrovnaného stavu. Destiho POV tedy v akci. Kráčí už tam dost možná, ale pomalu a jistě Zedovi do crosshairu. No a Zed by si tady mohl svého soupeře vychutnat. Desty tady teď musí opravdu velmi detailně odkryvat jednotlivé úhly. Nakonec pěkný šok do dráhy tohoto borce. Zed už ale ready na to postupujícího enemáka. Fidovo hečko. Pěkný Koubí se ale postará o Destyho život. No a máme tady 11-11. No a Shady, to znamená co? To znamená, že ani jeden z nás se svým typem nebude mít pravdu. Dal jsem je samozřejmě na blind, vybrali jsme si z nich, ani jeden nevyšel a opravdu... Co by jsem to byl samozřejmě za typera, kdyby mi něco vyšlo? Už jenom s těma dvěma predikcemi bylo asi jasný, že se nepovede ani jedna z nich. Mohl jsi možná vybrat něco vlastního, ale whatever, já jsem ti na výběr nedal. To je možná ten důvod, proč se tady řítíme do skázy s predikcema, nicméně do skázy se tady řítí hlavně hráči RNS Marvo, protože tady si nechají uniknout to obrovské vedení, které měli na své straně. Dynamo Eklot ukazují, co jsou začal, zase v té obrané fázi prostě drží. První open na Stinks je příjemný, protože to byl ten nejlépe střelící hráč na straně RNS. Valencio chvíla k zemi také, Ripley a Dockstar a vrací mu to lastík, to nestačí, to je fakt málo. Bomba s tou bude položena, aspoň cena útěchy v podobě lepších financí. Jenom na koho to asi úplně vypadat nemusí. Může, neříkám, že nemůže úplně, ale nemělo by. Nubik takže polapil Lasta, pardon ne Lasta, tak jeho kolegu, který tam s ním běhal, tuším, že to byl Desty. Tentokrát tedy ještě v souboji poslední lastík. Fida očeká jeho pozičku, všímá si a všímá si dobře, to znamená také ten poslední kill a pokus o defuse. Zvládne to Fida, zvládne, šikula. 12-11, ten NS Marvo zahrozili, nějaký damage tam byl, ale to je vlastně první taková větší hrozba, která přišla v rámci slabšího kola. Jinak nic, jinak pořád stejná písnička. No, písnička, nevím, co si tam hráči úplně teď můžou broukat. Nevím, nějaká písnička, co by byla taková obvyklá pro nějaký comeback. Easy for ants, jo, to by musel být ants. Možná easy fun dne. Nebo jak jinak upravit zkratku Dynama, nevadí. Asi úplně hudebníci z nás nebudou, co se dá dělat. Kolo 24, nějaká ta agrese na shortu, podívej se na to. Kifira tady hraje parádně kolem toho smoku, ale stačí pouze na jediný kill. Desty se rázem o Fidu postaral a máme z toho 4v4, ale tam určitě Fida mohl přidat těch fragů daleko více. Minimálně double kill z té pozice, určitě šel ustřílet a přesně to se nestalo. Tady je pouze polemika v mém podání. A teď, kdo se dostane k činu, tak bude rozmožná Nubík, ten na rampě. Tam bude čelit hned trojici nabíhajících soupeřů ze soupeřské arenes. Dockstar tady sice děruje, ale neděruje úplně efektivně. Nakonec tam Nubík dokázal uskotačit toho spreje a Dockstar si tak musí najít jinou oběť své střelecké šikany. Nakonec se o něj Nubík postará, takže Dockstar z tohohle souboje vyjde úplně na prázdno. Desty! Pozor ale na něj, ten už nachází triple kill v tomhle kole. Tak jsem se zvedem poslední dvojice naživu. Desty stále připraven na tom sajtu.
Tohle jsou rozebíračky ze strany Rinez, velmi pěkná práce, ZC ještě připomíná, no a teď je to jedna jednička, Desty na 100 životech, tento spray nakonec čoukne. Oh no, Desty, tohle mohlo být další pěkné předvedení střeleckého umu na tomhle serveru. Ace už tady připsal Valencio na úvodní mapě, teď to mohl být Desty, kdo by odpověděl téhle střelecké soutěži. Ale Rinez Marvo na 12. vodí, kde ne? Takováhle spojitost v rámci Dustu minimálně zatím rozhodně na stole nebude. Nevypadá to tak, tentokrát to byli tady hráči Dynamo, kteří opět potvrdili a zase zvyšují. 13, 11, dámy a pánové, Klos 25 a hráči Rinez bez jediného bodu za celou útočnou stranu. Až do téhle chvíle, třeba přijde konečně spruha. Fida si dovolil zahrát agresivně, vyběhl tam přímo do faceu. Desty mu ale ripluj, to vrátil. To je pořád málo, tady je potřeba přidat víc, Dokstar to moc dobře ví. Proti Kapserovi úspěšný na midu a najednou je to konečně početní výhoda. Možná poprvé vidím nějakou větší početní výhodu na straně RS Marvel. A je potřeba i potvrdit, Dokstar replay to moc dobře ví, Z Nubik popravení na Bčku, tam už je to obsazené a Valencio si bude prokláčen nebo pro nic a on vypadá, že jde škodit, nechce jít rovnou saveovat, ale to byla chyba, replay se ho jednoduše odchytil na té close pozici a máme z toho bod, který konečně putuje i na druhou stranu, aby to nebylo zas tak jednostranné. Ideálně přijat druhý, třetí a zase přehupnout ty misky vach, to by bylo útělem hráčů RNS Marvo. Podívejte se na tu obrovskou šňůru vítězství na straně Dynamo jako nahoře v grafice, která vám to jasně vysvětluje, jak dominantní tady v tomhle duelu momentálně byli. No, děkuji Kenny, který mi to ještě trošku podtrhnul samotnou tabulkou. A jdeme na to, Desty, pojď si zastřílet. První sprayada mohla přijít na longu, ale tam zase nechceš to sprayovat, jako spíš tapovat. Je to příjemnější dávat ty hlavy, než se tam pokoušet o nějaký ten nesmysl na long distance. Desty proskakuje dál. Granát úspěšný, ale v pozici se skoro dobitá. Teď ještě odstranit dva hráče z horní části mapy. Nubík se ale nenechá. Teď se mi. Na rampě stále bojí tři hráči, podívejte se na to, jak se sem dostali. Řekl bych vyloděný v Normandii, ale bohužel tady žádná voda není zrovna na rozvojce. A bohužel taky stejně padají, jak kdyby tam ty překážky opravdu byly. Vlastík zkusil zvrátit celý stav, je to ale jenom jediný kill, který zatím moc nebolí. Dynamo jako jsou v početní převaze a čekají na ten plant. Fida na víc zádech, tohle klíčový hráč. Tohle no, nehratelný, nevěřím, že se otočí někdo. Fida se teď do toho může vrhnout s plnou vervou. Nakonec vrhá svůj spray na Dokstara úspěšně. Poslední tedy Lastík, situace 1v3. Ten sice pošle právě Fidu k zemi Z, ale je on point připraven. No a Dynamo jako ty jdou na 14. Tady si ještě Z svopne na to AKčko. No a my pomalu ale jistě jdeme do té samotné koncovky. Tady Dynamo jako rázem mohou máchat tou svou dirigentskou hůlkou, co to jde. Ale na straně Rinez Marvo taktéž. Musíme přiznat, že tam jsou solidní finance a rozhodně ještě tenhle zápas není u konce. Tady nikdo neříká, že Dynamo Eklo tohle ještě nemůžou čouknout. Zajímavý průlet všemi objekty. Kenny se tam asi seznamuje s nějakými bindy, které tam Pumba po sobě zanechal. No jestli obsahuje na Pumbovi, tak mu to moc nezávidím. Ten tam má svých specialit jako docela dost. Takže bych se nedivil, že by tam zmáčkl něco Parablind. Ale jinak mu to rozhodně ne, Kennyho musíme pochválit, protože se nám dneska snaží a ukazuje nám ty zásadní akce a momenty celého grand finále. AOC Amateur Tour, a.k.a. poslední šance, jak se tady ukázat před samotnou hlavní fází celého MČR. Přeci jenom už máme jasno, RNS Marvo i Dynamo Eklot by měli dál a teď je to jenom čistě o tom seedingu. Pak nezapomeňte, že se bude také losovat vlastně ta skupinová fáze, která přijde následovně. Kdo půjde kam, to se dozvíme, to si nám tam ještě rozhodně studio připraví v podobě nějakého toho vytahování míčku, takže na to se určitě máte proč těšit. My ale chceme rozuzlit, jestli už to bude za malinkou chvilku, anebo také ne, protože Dynamo Eklot nemusí úplně dokončit, můžou tady ještě z toho udělat drama, podlehnout v tomhle kole, nebo případně nechat prodloužení pro svého soupeře, která je ještě stále na dosah. Já se ale nemyslím, že tohle přijde. Já tady cítím tu 16, ať už to bude za jakéhokoliv stavu. No vidíme, na jaký stav se dostaneme po tomhle kole. Právě kolo s pořadovým číslem 27 by nám ještě mohlo napovědět, jak se celá
tato mapa Dust 2 bude vyvíjet. Zatím je to tedy ne úplně pod kontrolou Dynamiclot, ale ti tam rozhodně mají případně blíž tomu vítězství. Lastík se tady vyflešuje a bude chtít agresivně píknout, nicméně Nubik tady flešem nedostal a jeho vize tedy ničím nerušená mu dovolila uspořádat Lastíkovi takový soukromý pohřeb. Dogstar ale odpovídá na Nubíka, Kapsen však dosad přichází, ale Dogstar pokračuje v perfektních šotech, až Valencio je musí zastavit. Fira se přidává na replaye. Wow, nechápu, co tam tak rychle za sebou ty fragy dělali, ani nechápu, kde tam Dogstar upřímně dokázal tak rychle schramstnout ten triple kill, ale asi pěkné tapy a spreje a bursty, co všechno tam v jeho podání přišlo. Ještě jednou se tady podíváme na jednotlivé highlighty, tady je ty parádní killy v podání Dogstara, který tam našel. Takhle neskutečně ty dva tapy, tohle byly hodně precizní tapovačky v podání Dogstara. No, replay teď zase setkává s Molotovem, to je obrazek, který dnes už vidíme po několikáté. No a po několikáté je to, že Stinks získává kill, teď ale padá za slovo Kapsena a rychle máme tedy 4v4 početně srovnáno. No podívejte se na ten rush, který přichází z druhé strany, RS Marvo se různě snaží probojovat na ty pozičky, ale dozad už tady lurkuje třeba Fida. Já bych poprosil mapu, jestli bych mohl poprosit. Pojď mi mapu. Pojď ze strany mapu. Není tam mapa, nejde nic, asi mě neslyší. Ale kdo ví, Destina Valencia. Já si myslím, že nás teda poslouchá upřímně. Podle mě tam možná hledá, tě nechci spíš slyšet. Tlačítka. No pojďme teď z druhé strany na Destio. Desty nám tam pomalinku putuje směrem k plantu. Bombu na zádech má, Dogstar ještě traduje. Kapsen Lastík, OK. Tady máme Kapsena, který půjde do retakeu pravděpodobně. Potom se položí bomba, here we go. Přichází Fida, ten pomáhá značnou měrou a Dogstar úplně sám neudělá nic. Dámy a pánové, končíme grand finále samotného AOC. Mature Tour nám tady končí stavem 16-12 na mapě druhé, kterou opět berou pod sebe Dynamiclot. A tady nebylo o čem. Byl to tým, který byl teď stabilnější, lepší a i přesto minimálně aspoň ukázka toho, jak Erines Marvo umí zaškodit v těch netypických pozicích, hlavně za obranou fázi. No ještě jednou tady jednotlivé highlighty, ale parádní práce, Dynamiclot tady víceméně si pojistili to, co jsme tady asi všichni předpokládali. Nakonec ne tak přesvědčivě, ale výhra 2-0 to pro ně bude a tedy postup i do toho lepšího místa v rámci seedingu. No jsem zvědavý, jestli v rámci toho našeho lejzovňáckého losování proběhnou taky nějaké úsměvy, něco jako měla Slavia při Lize mistrů, kde byla nalosována do té skupiny smrti. Tak třeba kdo se potká ze Sinners, jestli tam taky budou nějaké takové memísky. Uvidíme, jaké budou složení jednotlivých skupin, ale myslím si, že to není úplně tak na nás, ale spíš to posuneme na analýze. Ne ještě teď, ale až Shady řekne nějakou tu komentátorskou tečku na závěr. Dobře, tak já se jenom připomenu s tím, že nezapomeňte, že energie zdražila, možná proto jsme u Kotyho na chvilinku viděli temno, ale já si myslím, že všechno v pohodě. Ale tenhle zápas měl všechno, co měl mít zase. Bylo to na začátku prostě dominantní z jedné strany, kdy se ukázalo, jak vlastně dokážou ty týmy hrát i v podobě nějakého toho piku soupeře, který si to dokáže úplně lehce otočit ve svůj prospěch, protože tu mapu umí hrát. Navíc NS byli trošku vyšťavení. Tí nám zase ukázali, že atypickou hrou dokážou dotáhnout zase na piku soupeře, ale bohužel tam už chyběl ten drive v tom závěru a já si myslím, že tohle mohlo jít klidně do mapy třetí, bohužel něco tam prostě nebylo a dneska nám kluci selhali. Já si nemyslím, že to bude problém v rámci další části a opravdu za nás je to asi pro dnešek všechno. Já ti Koty děkuju taky za spoluúčast na tomhle komentování samotného grand finále a budeme se těšit na to, co nám tam vylosuje vlastně samotný analýz desk. Díky moc, mějte se. Já už nemůžu běžet, já musím balit. Vyhrál jsem cestu do gaming houseu. Navštív náš web a hraj o desítky skvělých cen. Hra nikdy nekončí. Big Shock. Shock yourself.
What will you like today? Another Cloud 2 classic? I'll stick with the usual. Maybe take a little bit off the sides. Oh, that's fresh. The HyperX Cloud 2 Wireless. Legendary comfort goes wireless. Hey, watch it! David si odjakživa česal vlasy doprava. Celý život. Vždycky doprava. Ale dnes udělal změnu. A nebyla jediná. V tu chvíli cítil, že letí jako kometa. Jako ten pocit, když si dáš mekáče pro změnu kuře. Mekáč! A pánové, máme dobojováno. Máme rozhodnuto, jakých 8 týmů uvidíme na letošním finále Vodafone mistrovství České republiky v počítačových hrách. A máme také rozhodnuto o tom, kdo bude v prvním koši a kdo bude v druhém koši losování. Protože Dynamo Eklot vyhráli tento rozhodující finálový zápas AOC Mlčel Tour poměrem 2-0 nad týmem Erines. Posunuli se tak mezi předchozí vítěze H3000 Mlčel Tour, Aorus Mlčel Tour a 10. sezony Tip Sport Kuligy. A náleží jim tady spot této výsostné, jak bych to řekl, spolu. Teď mi padlo to slovo. Ale co k tomu zápasu? Erines měli neskutečně dobře rozhranou ten DAS 2. Vyhráli vlastně první půlku 11-4, ale pak jak kdyby se to kolo zaseklo, zadrhlo. Co se tam stalo? Erines měli strašně dobře nakročeno. Oni vyhrávali začátku všechny duely, bylo tam aj trochu vidět, že DAS 2, že ví jak na tu mapu, ale potom mi přišlo v tom late roundu, že si neuvědomovali to tempo. Já si myslím, že si měli dát pauzu, neviděli jsme žádnou taktickou pauzu, což je velká chyba od nich. Pušovali na to Bčko, kde stál Fida, kde byl na platformě, dokázali si ho odstřihnout, nebyly tam žádný smoky. Ty situace byly strašně podceněné a já si zase znovu myslím, že Dynamo Eklot zahráli skvělou hru a viděli jsme, že ten comeback, že se nevzdali a celou Aurus Mlčeru nám ukázali, že mají formu. A teď jenom musí ho potvrdit na Mlčeru, pokud aby nám nepotvrdili, že to je honeymoon period, ale že to je taková ta už týmová hra a myslím si, že se máme určitě na to těšit. Pojďme se na to zeptat rovnou aktéru zápasu a přímo Destiho, jakožto zástupce týmu Erines a Kapsena jako zástupce týmu Dynamo Eklot. Vítejte ve studiu. Čau. Desti, já se na to musím zeptat, co se stalo na tom DAS 2, že jste vyhráli první půlku 11-4 a potom opravdu, to ani nebyly moc těsní kola, že opravdu jste poměrně prohrávali jasně potom za ty téčka. Naše té strana DASTu, to byl přímý příklad toho, jak vypadá. Asi tak bych to popsal. Jako. Nemáme prostě jako žádný moc plán, nemáme tam jako co moc dělat a tak to vypadalo. A pokud se jeden nerozběhne a nezabije 4, tak to prostě to kolo nevyhráme. Asi tak bych to popsal. Plus teda, ještě abych jako trošku řekl, tak jsme neměli úplně štěstí nespavený na long, který jako neexistovali za naší té strany moc. Takže to jako moc nepomohlo k tomu. Kapse, musím se tě zeptat, měli jste někde v hlavě to, že vlastně v případě vítězství, co se vám podařilo, skočíte do toho prvního koše a tedy s jistotou se vyhnete dvou z těch tří týmů, který v tom prvním koši spolu s vámi budou? Na mě to úplně jedno asi. Ty koše jsou nastavený tak jako hloupě, že to stejně může být skupina, že můžeme chytit Sinners a pak Sampien Tropika. No, a tak, takže nevím, jako nám to bylo jedno. To tě vyvedu z omilu, protože budeme losovat vlastně za chvilku skupiny a bude se losovat vlastně následně mezi prvním, druhým, dle MČR bodování, tedy Entropik a Sampi Tipsport o tom, kdo půjde do jedné a do druhé skupiny. A jo, tak to jsem nevěděl. A to samé vlastně patří o třetím, čtvrtým. Tak pojď, když budeš dávat takový statementy, tak bych si to trochu zjistil, Luke, to bys mohl. Tak ty, Kapsen. No. Já jsem myslel, že prostě čtyři týmy, jsi až čtyři v druhém. Ne, to by pak ty týmy s těma více bodama neměly moc výhodu vlastně s tom. Každopádně zpátky k tomu zápasu, Miley, tvoje otázky.
Já teda gratuluju Kapsumu, že vlastně jsou v tom lepším košíku přece jenom. A jo, dík. Zeptám se tě, Desty, vy jste měli teda pěkný do stran. Bylo vidět, jako, že jste měli nějaký improvement, ale on trošku naznačil Stings, že možná, dejme tomu, ta mentalita v tom týmu skrz chování není úplně perfektní. A sám jako přiznal, že on úplně není nejideálnější tady v tom. Tak ten Nuke, on byl takovej taky rychlej a bylo vidět, že se to možná až trošku vzdávali. Bylo to tam takový spíš jako agresivně tom team speaku, nebo jste si řekli, hele, nevadí Nuke, prostě ať jde do háje, další mapa bude lepší. Jak vůbec takhle prostě vnímáte takový jako situace? Spíš bych řekl, že ten Nuke byla tichá bolest. Nic jiného. Jo, tak to chápu, to znám. Máš něco, Kenny? Mám něco, Destiny, mě by zajímalo, proč si třeba nedali jednu pauzu a neřekli jste si třeba, změnili nějaký plán, nebo si konečně řekli, já na tobě vidím, že tam prostě panovalo dneska nějaký znechucení, nějaký prostě, chtěli se to asi rychle odehrát, jako brali se to tak, že Eklot jsou trošku jinde než vy takhle v tady tom týmovým skillu? To vůbec, to bych jako takhle, nebo takhle minimálně, já jsem to tak nebral, nebo nemyslím si, že by to tak někdo z nás bral a nevím, jestli by něco změnila ta pauza, nebo dvě pauzy, nebo tři pauzy na tom Nuku, to prostě... Dobře, tak když je na Nuku, tak nemyslím, nadast to možná, pomohlo. Nadast to možná, tam se také ani jednou nedali tu pauzu. Možná, tam teoreticky by to šlo, tam jako, to je pravda, na tom Dustu jako asi by to pomohlo, nebo dejme tomu aspoň pauza, když jako bychom si třeba nic neřekli, tak aspoň na vydýchání, na trošku zastavení tempa, ale na tom Nuku určitě ne. Dobře, díky. Luke, teďka, když jsi byl informován, jak vypadá ty skupiny na tom mečeru, tak by mě zajímalo, jestli by si třeba chtěl hned v prvním zápase třeba potkat Entropic a zahrát si proti ním znovu, nebo proti komu by si chtěl hrát, už jsme tady měli hráči, co říkali, že by si chtěli zahrát Sinner, jestli by si chtěli zahrát proti třeba Entropic, proti komu ty? No, už i teď, že vím, jaký máme koš, tak je mi to... Furt jedno, já chci to Mečero vyhrát. Já bych rád to Mečero konečně vyhrál, medaily už mám, takže to už mám odškrtlý a chci to vyhrát. A je mi jako jedno, jakou budeme mít skupinu, klidně budu mít resi tisí nebo tak. A je mi jedno, proti komu budeme hrát, tak úplně mě to jako netrápí. Rád bych potkal jako Glory, jestli se dostaví na vanku. Ty, proč bych si rád zahrál na vance? A proč zrovna proti Glor? No oni mají takovej, a já tomu říkám anti-CSko styl. A je to prostě annoying hrát online a chci vědět, jestli to dokážu zahrát tady na vanu. Tak dobře, tak to jsem zvědavý, tak doufujeme, že se ti to přání podaří. Já se musím asi jako poslední dotaz zeptat ještě Destyho. Jakož to řeknu vlastně stále ještě úřadujícího mistra z Brna, poslední to. Ty máš nějaký soupeře, který by si chtěl do té skupiny, který prostě před těma divákama před vlastně v letošním formátu, stejně jako loni, se všechny zápasy budou hrát na stage, respektive i na streamu. Máš tam někoho, koho by si chtěl na té stage potkat? Přemýšlím. Asi Esubu nejvíc. Super, tak uvidíme, jestli ti to vyjde už za malou chvilku. Díky moc obou dvou a hodně štěstí na finále MČR a gratulace k obou dvou, že jste tam nakonec postoupili. Díky, mějte se. Čau. Ahoj. Já jsem myslela, že Kapsem potopil tebe, ale ve finále se Kapsem potopil ještě víc. Ale tak já si myslím, že to pak zachránil. Zachránil to tím, že mi se to líbí. On jde na Mečero vyhrát. A když chceš vyhrát, tak je ti to vlastně jenom přes stejně musíš porazit všechny a jediný výmožný zaváhání je v prvním zápasu GSL skupiny. Tam, když zaváháš, máš tam ještě tu jednu opravu. Ale potom už stejně musíš porazit úplně všechny, pokud chceš dokráčet k tomu titulu a tam už je to poměrně podle mě jedno, vlastně kdy proti komu, na koho narazíš, protože prostě tvůj cíl je jediný. To určitě tak, ono, když chceš být jako mistr České republiky, tak asi musíš mít to sebevědomí a musíš ukázat, že ať už tam půjde kdokoliv, tak dokážeš porazit, takže ten mindset je správný, je pěkně vidět, že prostě se to Kapsen uvědomuje a že vlastně ukazuje, že si věří a že mu je jedno, ať tam musí tát kohokoliv, takže prostě je schopen je porazit. Kenny, co by si nějaký závěrečný slova k tomu zápasu, než si dáme kratičkou pauzu a potom se vrhneme na to, co nás asi všechny zajímá, jak budou vypadat ty skupiny na finále Vodafone mistrovství České republiky v počítačových hrách? Já jenom jsem zdravý opravdu, s jakou formou Dynamo Eklot přijde na to Mečero, protože teď vypadá, že ten tým má velký potenciál na to tady porážet
týmy, jako jsou SOB, jako jsou Entropy, kteří jsou prostě na tom úplně podobně a taky si zažívali takový ty, pořád tomu říkáme honeymoon period, kdy fakt z začátku se složíš a začnete mít strašně dobré výsledky. Uvidíme, jak to vydrží a taky jsem zvědavý a strašně se moc těším, až rozhlasujeme skupiny. Tomu si určitě budeme ještě chvilku povídat potom, jak budeme rozhlasovat. Každopádně celou dobu po těch dvou dní jsme tady pro vás měli soutěž od našeho partnera Vodafone, a to náš Giga Quiz. My už známe podle poslední otázky výherce, takže teďka očekávejte v průběhu plus minus jedné minuty, že budete taknutí naším adminem v chatu, ti z vás, kdo vyhráli, abyste poslali své kontaktní údaje a my jsme vám tak mohli předat svoji výhru. Každopádně my si teďka dáme opravdu kratičkou pauzu a poté už se k vám přihlásíme s losováním Vodafone mistrovství České republiky v počítačových hrách pro 2020.